Tak. Zdravíčko, přátelé. Krásný den, diváci skutečného života. Dneska trošku takhle netradičně video, co jste možná nečekali, protože vy jste zvyklí na rozhovory. A my dneska budeme natáčet tady přednášku Ady Inemana z Galerie Cesty ke světlu na Chodově. Doporučujeme zajít. Vidíte, takové obrazy nádherné. Nejde o ty obrazy, jde o tu energii. Že, Ádo? Jasně, protože Zdeněk Hajný má takový typický český jméno. A úžasná věc je, že jeho duše byla a je stále kosmická. A všechno, co je tady, tak je prolnuto vlastně s vesmírnými obrazy, protože to je přímo cesta do nitra člověka a nese v sobě otisk věčnosti. A jak říkal Eduard Tomáš, není trvalého štěstí v žádném z předmětů světa, je v nás a také v galerii Cesty ke světlu. Tak. Doporučuji, zajděte na Chodově, za Kouřilova ulice, neminete, běžte za sloupem světla. Tak přátelé, mějte se, naschle. Vážení přátelé, dovolte, abych vás přivítal v této úžasné galerii Cesty ke světlu. Víte, že galerie nese jméno Zdeňka Hajného, který má tady ty úžasné obrázky, které se dotýkají věčnosti, protože vlastně Zdeněk jako kosmická bytost tak vnášel světlo i do té nejhlubší temnoty, jak se říká, protože tam, kde je přineseno světlo, tma sama mizí bez boje. Takže vidíte, že nemusíme s ničím bojovat. A poprosím vás, abyste teď se přesunuli přibližně o 6,5 tisíce let zpátky. Takže chviličku si zavřete oči, uděláme takový malý shift, přesun. Jo, a takhle, jak budu povídat, tak nejprve se posuneme o 1 tisíciletí. Takže jsme přibližně 1000 let po Kristu a zrovna v naší zemi přebírají vládu Přemyslovci. Víte, že to v Libici nebylo vůbec jednoduchým způsobem. Trošku zlikvidovali Slavníkovce, jak už to tak bývá. No, posouváme se o dalších 1000 let a dostáváme se do chvíle narození Ježíše Krista. To je přibližně 6 před naším letopočtem. Je konjunkce Jupitera a Saturn. A Mars je to takzvaná královská konstelace, při které přichází vlastně neviditelné síly. Dokonce víte, že po narození Ježíše Krista musela Marie a Josef utéct právě do Egypta. Takže se přesouváme. Dostáváme se 1000 let před náš letopočet. A to je období krále Šalamouna. V Izraeli staví Boží chrám. Výborně. Teďkon lehce letíme kolem roku 1750 před naším letopočtem a tehdy vybuchuje sopka nebo ostrov, který se jmenoval tehda Thera. Dneska se jmenuje Santorini, je to vedle Kréty. A zaniká díky tomu celá minojská civilizace. Jo, vidíte, jak jsme se krásně posunuli, to byl velký zvrat, protože doba bronzová skončila. Tak 2000 let před naším letopočtem. Dva a půl tisíce zaniká stará říše a v Egyptě se mění podmínky, že ze zelených zahrad začíná být poušť. Výborně, posouváme se dál, jsme 3000 před naším letopočtem. 3500 před naším letopočtem. A to je vlastně počátek staré říše. Egypt je zemí, kde se v podstatě usadili bohové. No a když se ještě podíváme dál, zkusíme se posunout do doby, kdy byla postavena Sfinga.
A to uděláme velký skok tentokrát. A to je 10 800 před naším letopočtem. A to se nazývá geologicky mladší Dryas. A je to období velmi dávné, protože nastala ta bájná potopa světa. Na území Spojených států dopadá rozpadající se jádro komety a dochází k tomu, že do dneška tam v té Americe mají brázdy o dílce 500 km a hloubce 50 až 100 metrů. A je to z toho důvodu, protože tehdy byla vlastně ještě doba ledová trochu a vysypala se do toho kometa. Není potom tektonický kráter, ale uvedlo se do pohybu neuvěřitelné množství vody. Dokonce Grand Canyon v Americe byl vyhlouben v té době a znamená to konec, jak my říkáme, doby kamenný z hlediska našeho chronologického členění. A tehdy došlo k tomu, že vyhynuli mamuti. Dodneska máme na Sibiři permafrost, nebo kde jsou vlastně ještě zbytky zmrzlých částí těl. A vlastně došlo k tomu, že se změnilo všechno na Zemi. A hlavně došlo k tomu, že bohové se vznesli a už jsme je nikdy od té doby v takovém počtu neviděli. A tehdy patrně vznikla i Sfinga, protože má na sobě zvrásnění způsobený několika tisíciletým deštěm. To ještě v Egyptě pršelo. Takže když se teď zastavíme v té době dávné, tak je to před 13 tisíci lety jsme teďkon, od naší doby. A tehdy skutečně na Zemi všechno bylo jinak a když si vezmete, že existuje precesní pohyb, takzvaný platonský rok, který trvá 26 tisíc let, tak přesně teďkon jsme na té druhé straně, kdy je to oteplení. A není to způsobeno jenom lidskou činností, to oteplení, ale je to způsobeno především tím, že během toho platonského roku se mění roční období, tak jako máme během roku, tak se mění jaro, léto, podzim, zima. A tehdy byla zima. A ta byla přerušená právě tím dopadem asteroidů nebo komety, nedá se to přesně určit. A vlastně jsou tři místa, tři velké takovéhle katastrofy. Ta jedna je ten takzvaný mladší Trias, 10 800 před naším letopočtem, neboli 13 000 prakticky od naší doby. A pak máme vznik, jak víte, Mexický záliv existuje, a tam je ale 65 milionů let. To je velmi dávný. Tehdy se Amerika rozlomila na dvě poloviny a vyhynuli všichni dinosauři. To byl konec vlastně doby dinosaurů. No a pak je tady ještě Česká kotlina a kdy sem to dopadlo, nevíme. Ale díky tomu jsme střecha Evropy, protože všechna voda, co teče od nás, teče do všech moří celého světa a jsme dobře chráněni před tsunami a před jinými povětrnostními podmínkami. A musím říct, že je zajímavý, že dokonce i český egyptologický výzkum je taky velmi zajímavý. Minulý týden jsem se potkal s Miroslavem Bártou, který je profesorem egyptologie dneska a napsal 7 zákonů pádu civilizace knihu. Já ji tady mám sebou, vám ji můžu pak ukázat. A namnožil jsem vám těch 7 zákonů, které si na konci dnešní přednášky přečteme, protože jsou velice poučné. My už splňujeme 6 zákonů jako konce civilizace. A je to tak, že prakticky tyto průvodní jevy jsou u všech těch civilizací, které zanikly. Ale máme jakousi šanci, a o tom si budu dneska večer povídat, možná, že nás tento osud nečeká, protože se s tím ještě něco dá dělat. A víte, 7. zákon zjednodušeně se jmenuje, že ta civilizace spáchá sebevraždu. A tam ještě my nejsme zatím. No tak to zní optimisticky, ne na začátek. Takže poprosím Mirku, jestli bys nám mohl dát další obrázek. Tak, tadyhle z Drunvelo Melchizedek. Jistě si pamatujete, že existují knihy Květ života 1 a 2,
Už mnohokrát jsme si na to téma tady povídali a květ života je jedna z nejzajímavějších věcí, protože ve nejstarším chrámu v Egyptě v Sakaře je tenhle ten symbol vylitý kružítkem v době velmi, velmi dávný a ukazuje vlastně takzvanou mechatronovu krychli. To je, když vezmete pingpongové míčky, dáte si takhle čtyři vedle sebe a na to dáte další čtyři a slepíte je vteřinovým lepidlem. To se dá pořídit za 50 korun celý. Tak pak, když se podíváte jako úhlopříčkou do té krychle, symbolicky, tak uvidíte šestiúhelník. Každá krychle, když si dáte přes úhlopříčku a koukáte se přes ty protilehlé rohy té krychle, tak najednou vypadá jako šestiúhelník. Málo kdo si toho všimnul, ale když se podíváte, tak tady vlastně, když by se vám takhle protáhl ty středy těch kružnic, tak tady vidíte, že ten šestiúhelník skutečně krásně je. Vidíte ho. A tenhle ten šestiúhelník vlastně symbolizuje, že všechno, co kolem nás existuje a má čtvercovou základnu, tak je v podstatě základem hmoty. Jo, to znamená, že když dáte čtyři kouličky a na to dáte další čtyři nebo krychličky nebo kouličky, tak vytvoříte další tu krychli. Jo, a potřebujete na to osm vlastně těch jednotlivých buněk. A stejně tak je to, když se oplodní vajíčko v luně matčině, tak se rozdělí na dvě, pak dvě na čtyři, čtyři na osm. A vlastně ten základní tvar té mechatronovy krychle, to znamená jako X, Y, Z souřadnice, jsme všichni museli tím projít. Byl to nejjednodušší tvar. A zároveň je to symbolem země, jo, podle elementů, který máme vlastně základní skupenství. Tím se budeme trošku dneska zabývat. No a co je úžasný, že vlastně je vždycky sedm základních barev, máme sedm základních planet, máme základní sedm tónů a máme sedm čaker. A takhle můžete najít všechno, možná máme sedm dní v týdnu. Ale osmý den schází nám, se zpívá v nějaký písničce. No a právě ta osmička je začátek vlastně a zároveň dokončení toho cyklu. Takže máte sedm mocenství, ní, natý, itý, ičitý, ečný, ovi, istý a ičelí je osm. Ale ičelí znamená vlastně vzácný plyny, neteční. Ve chvíli, kdy doplníte osm elektronů, tak se takhle dostvoří ta krychlička. A ono je vám to netečný. Už se to nikdo s nikým nechce spojovat, protože jsou všechny ty orbitaly zaplněny. A to je úžasný, protože ve chvíli, kdy třeba máte radon, tak radon má stejnou váhu atomovou hmotnost, jako má olovo. Je to na stejném řádku Mendelejky. A přesto je to plynný. A teď proč? No protože většina, víte, že kyslík je O2, dusík je N2 a všechno se to dává do páru. Dokonce i kovy, i třeba máte, že osmou skupinu, takzvanou B, osmou skupinu v Mendelejce. A to jsou prvky, jako je zlato, platina, iridium. A ty mají hustotu prakticky proti železu, které má 10, hustotu tak má 20. A je to způsobený, protože mají malý objem, protože tam je velký zhuštění daný těma doplněnýma elektronama. Jo, takže je to úžasný trik přírody, že vlastně vždycky se dosáhne osmičky jako dokončení díla. A proto osmej, třeba v astrologii osmej dům je dům smrti. Protože je to zároveň uzrálé semeno a to semeno pak odpadne a ten cyklus devítky je čekání na jaro. A my jsme se teď dostali do určitý fáze, kdy jako národ se znalostmi a dovednostmi jsme se dostali do fáze zralosti. Ne všechny národy to tak mají, přátelé, protože v době, kdy vlastně objevili Ameriku, tak když si to vezmete, tak to je krásný datum, to je 1492 Krištofem Kolumbem, tak u nás už 100 let existovala univerzita například. Jo? Karel IV. 1348 založil Karlovu univerzitu. A takže existují vedle nás mladé civilizace, které dneska vládnou světu, protože oni jsou jako agresivní, oni jsou útoční,
protože jsou v úrovni malých dětí, který mají hračky, s kterými si hrajou. A občas to jsou atomové zbraně, to je nebezpečný. A od té doby se vyskytuje UFO a vrací se sem zase bohové. A právě je na tom zajímavý, že vlastně, když si vezmete před těmi 13 000 lety, tak polární hvězdou vůbec nebyla polárka, ale hvězda Vega ze souhvězdí Liry. Takže bychom možná přešli o kousíček na další obrázek a ukážu vám úžasnou věc. Je to obdivuhodný, ale pan Goval přišel s myšlenkou, když se zabýval v Egyptě, jak tam vlastně ty pyramidy byly uspořádané, tak jeden takovej beduín, když seděli u ohně večer a povídali si, tak mu řekl, vy jste anglický profesor a furt hledáte tajemství pyramid, ale my ještě si pamatujeme, když tady byli kněží. A ty nám řekli, že když se páte na oblohu, tak to, co je na obloze, je tady dole na zemi. Protože ti bohové přišli ze souhvězdí Oriona. A my jako vědci, astrofyzici víme, že právě jak máte takhle Oriona, tady je takový malinkatý Orion, tak tady jsou tři hvězdy pás Oriona a když to doplníte na čtverec, tak je tam vlastně takzvaná mlhovina koňské hlavy. A to je nádherný obrázek, ten tady nemám, ale musíte mi věřit. A vlastně koňská hlava je oblast, kde má Osiris svoje pohlaví v podstatě. Neboli Sémě. A když si vezmete Cheopsovou pyramidu, za chvilku vám ukážu obrázek, tak jedna z větracích šachet míří přesně na tohleto místo pásu Oriona. A druhý míří zase na hvězdu, která v Egyptě byla velmi významná, a to je Sirius. A to vlastně byl Osiris a bohyně Isis. A vlastně faraonský pár. A z té královské komnaty tam vlastně míří dvě větrací šachty přesně do té pozice vlastně Oriona a Sýria. A teď, když se podíváte, tak existuje takzvaná Mykerinova pyramida, pak je Cheopsova a Chefrenova pyramida. A tady nahoře, tadyhle ta část, ten čtverec, ukazuje právě, tady je Betelgeuse, tadyhle je ten právě pás těch Oriona a tady jsou další hvězdy dole, nohy Oriona. A všechny ty hvězdy mají v egyptské Gíze k sobě ekvivalentní pyramidy. To znamená, že pyramidy, ti, co to stavěli, tak nám tady nechali poselství, odtamtud jsme přišli. I kdyby došlo ke apokalypse na zemi, tak ty pyramidy tam přežijou v tom Egyptě. Ani Arabové je nedokázali rozebrat, jenom vzali obložení a z toho jsou teď postaveny mešity v Káhiře. Jo, ale nepodařilo se jim je rozebrat, ty pyramidy. Dokonce i ta Djoseho pyramida, která není tady v té lokalitě, ale je o kus dál a je považuje se za nejstarší stupňovitou pyramidu, tak teď se dělali průzkumy v Egyptě, že vlastně pomocí jako balónu zmapovali, z tisíce fotografií provedli a udělali průzkum terénu a zjistili, že vlastně ta pyramida měla obložení. Dokonce odkopali 2 metry do hloubky a i tahle ta Djoseho pyramida, ta nejstarší, má vlastně ten základ terasovitě šikmo otesaný šutry a jsou zavátý pískem. A oni ti Arabové byli líní to odmotávat, takže ukradli to všechno v obložení a to tam zůstalo. Takže je vidět, že vlastně základem ty pyramidy jsou terasovitý pyramidy, které pak byly doobloženy lepším kamenem. Jinak vyšlo mnoho dokumentů za posledních 10 let o Egyptě, že to úplně neuvěřitelné, jsou dokonale zmapované vnitřní prostory těch pyramid. Prostě je to úžas, to když vidíte, co všechno se dá udělat. Takže máte vnější povrchy a vnitřní povrchy a můžete vlastně virtuálně cestovat těma pyramidama. Hlavně na tom pracovali Francouzi, musím říct, že odvedli velice dobrý kus práce. Pak ještě jeden takový zajímavý postřeh, že existují, že ty tvary těch sfink, a byly v některých těch chrámech i uchovaný proti povětrnosti docela, nebo zasypaný pískem po dobu několika tisíc let. A když ty nejpovedenější kusy udělali pomocí laserového skenování, tak objevili stopy po nástrojích, který dneska nazýváme CNC, neboli
numericky kontrolované stroje a řada z nich byla vyráběna na základě numericky kontrolovaných obráběcích strojů. Ukazuje se, že ta civilizace, která vytvářela ty artefakty, tak to nebyly lidé z doby kamene s měděnými majzlíčky a dřevěnými palicemi. Jo. Ukazuje se, že to má takový prvky symetrie, který se dají vyrobit pouze moderní špičkovou technologií. To je hodně zajímavé, jaké jsou poslední objevy. A co je vůbec na tom nejzajímavější, je, že vlastně posvátná geometrie pyramid v sobě zahrnuje základní čísla z atomistiky a poměru mezi protonem a neutronem a elektronem. Tyhle ty všechny věci vlastně se ukazuje, že vlastně to je taková jakási kamenná knihovna, která nám nese vlastně informace z dávné doby. Tak poprosím další obrázek. Jinak ještě vydrž, Mirku. Tady je ještě vidět Nil současný a tady je vidět mléčná dráha na obloze. Oni vlastně tu pozici udělali přesně podle nebeského vlastně uspořádání, že vlastně jak teče Nil, tak tam o tomu odpovídá mléčná dráha. A víte, že vlastně existuje v oblasti kolem blíženců Oriona nebo Štíra a Štír a Střelce je jádro galaxie a naopak Orion a Gemini neboli blíženci je cesta ven z galaxie. Takže vlastně ti, kteří přijeli, tak přiletěli sem na tuhle zemi z okraje Mléčné dráhy, stejně kde jsme my dneska. Neletěli z jádra galaxie, ale z okraje. Protože tam jsou rozvinuté civilizace. Tam, protože ono v blízkosti jádra galaxie je černá díra, která v podstatě všechno sežere časem. Takže právě Orion je souhvězdí úžasný, protože dokonce ta hvězda, jak je Sirius, potom Sirius a Orion jsou vlastně ve stejné oblasti té Mléčné dráhy a Sirius je trojhvězda. A má dokonce jednoho průvodce, který je neviditelný. Že tam musí být někde už neutronová hvězda nebo černá díra, protože Beta Orion vlastně dělá vlnku mezi hvězdama a lítá kolem neviditelného souputníka. Což je taky zajímavý. No? Tak jo, takže další obrázek dáme. Tak, tadyhle je, řekl bych, že nejstarší historicky záležitost Egypta, co nám přenechala egyptsko-chaldejská civilizace, je, přátelé, to, co se jmenuje zodiak. Zodiak neboli zvířetník. Existuje posvátný chrám v Dendeře právě z doby 1500 před naším letopočtem, kde je zobrazena nebeská sféra a já vám ji pak na konci této přednášky ukážu, on tady jsem si koupil v Egyptě, jsem byl ku podivu v Egyptě, ale ne u pyramid. A tam jsem na jednom bazaru prostě usmlouval dobrou cenu. Víte, tam se musí smlouvat o ceně, ta cena není předem daná. Tam ještě si vážej věci, protože vědí, že není všechno na prodej. A když jsem udělal tento zdařilý obchod, tak jsem se ptal toho prodavače, jestli můžu něčím jako se ještě nějaký jako protislužbu. A on koukl tak na moje nohy a řekl, ty pantofle bych chtěl. Takže já jsem je normálně, ty pětkrát slepovaný prostě chemoprénem pantofle, tak ty jsem mu tam nechal. A on byl totiž náboženský vyznavač kopt. A to jsou taky křesťani v Egyptě. A ptal jsem se, jestli můžu na jejich setkání, a on říkal, že to je tajná sekta a že on jako bílej člověk tam nemůže, že jako, já jako, že tam nemůžu. No. Ale pantofle si nechal. A tak to bylo moc hezky, tak to jo. Takže vám jenom řeknu, že vlastně zvířetník, na rozdíl od čínské civilizace nebo majský, obsahuje úplně stejný zodiakální znamení, jako máme my. Čili ten systém, který my dneska používáme, je egyptsko-chaldejský. Takže první je beran, ohnivé znamení, pak je bík, zemské znamení, blíženci, gemini je vzdušné znamení, rak je vodní znamení, lev ohnivé znamení, se opakuje pořád stejně ty živly. Ohnivé znamení je lev, pana je zemské znamení, váhy vzdušné znamení,
úplně temný štír, tady ho vidíte v prostředku, symbolizuje pohlaví u člověka. A zároveň, když se podíváte, tak je to osmé znamení. Jak jsme říkali, že osmička je dokončení díla, tak lidská sexualita je také dokončení díla a začátek nového života. Jo? Pak je střelec, deváté znamení, to je vodní, štír je vodní znamení, střelec je ohnivé znamení a pak už jdou ty poslední čtyři živly. Kozorog, zemské znamení, vodnář, vzdušné znamení a dvě rybičky, vodní znamení. Opakuje se to vlastně třikrát, protože to je 12 znamení a když to vydělíte třemi, tak jsou čtyři a to jsou čtyři živly. No, ano, byl dotaz, ne? A takže každá tato čtveřice symbolizuje jinou část člověka. Tato první část, beran, bík, blíženci, to je a rak, je fotografie do občanského průkazu, to je ta horní část, a ta symbolizuje fyzického člověka, to jsme, tak když se slíkneme před zrcadlem, tak to jsme my. No a potom další část, to jsou ty čtyři nižší znamení, nebo ty střední, to je lev, pana, váhy, štír, tak to symbolizuje duši člověka. A potom je střelec, kozoroh, vodnář a ryby, symbolizuje ducha člověka. A tohleto poznání, že jsme trojčlenná bytost, je egyptsko-chaldejské poznání. A sami ty kněží tvrdí, že jim to řekli bohové. Víte, problém je v tom, že my se už nemůžeme podívat na základě vykopávek na to, na dobu, kdy tady byli bohové. Ale když se podíváte na velikost těch chrámů, a víte, že dokonce jak je přehrada v Egyptě, tak tam museli ten chrám rozřezat na kusy a přestěhovat. A ty chrámy byly obrovský. A tam ještě jedna věc. Bereme-li v úvahu, že skutečně na zemi, na úsvitu lidských dějin byly bohové, tak oni přiletěli z jiné planety, než je ta naše, a měli jiný biorytmus, než máme my. A proto se často hovoří o tom, že bohové pouze někde spí, jako máme legendu o svatém Václavovi a máme řadu legend i z doby dávný. A oni, když přiletěli sem na zemi, tak oni prostě měli jiný biorytmus. Protože si vezmete, že třeba ta hvězda, která je ta slunce, tak kolem ní, že obíhá vzdálená planeta, která má oběžnou dobu 3600 let, Nibiru, tak jejich den vlastně je proti našim 360 dnům a tam je to vlastně 3600 let, no tak prostě oni několik měsíců spali, měli úplně jiný biorytmus. Takže oni vždycky přiletěli, pak měli ten chrám tady hezky postavený, tam si šli pořádně odpočinout, protože měli jet lag, to znamená posun, jako máme s letadlem, tak oni taky něco takového určitě měli. A prostě spali několik i let. Pak se probudili, pak zjistili, jak to tady ty lidi zase dali do nepořádku, tak se zase trošku na ně zlobili chvilku, trochu poštelovali počasí, aby se to ty lidi zase něco pochopili, no a zase si šli lehnout potom. A je možný, že vlastně jejich systém vlády tady na zemi byl vlastně skokovitej pro nás. Protože objevení písma nedokáže žádný archeolog jako říct, že nebyly předchozí verze písma. Prostě bylo písmo hotové. Dokonce se ukazuje, že ty původní písma byly složitější než ty, které jsou dneska. Třeba příklad sanskrt. V sanskrtu máte 360 tisíc názvů pro energetické dráhy v těle. Kolik myslíte, že obsahuje slov současná moderní angličtina? No taky 360 tisíc slov, nemá jich víc. To se ví díky slovníkům. A víte, kolik obsahuje čeština slov současná? Něco kolem 3,5 milionu slov. Němčina má kolem 2 milionů slov. Jo, je to daný tím, že máme vlastně ohebný jazyk a dokážeme mít koncovky, předpony, přípony a něco všechno. Máme taky i docela hodně pádů. A jasně, dá se s češtinou srovnat tak latina, nejbližší jazyk, který už je dneska mrtvej. Dneska už to není živý jazyk. A teď, když si vezmete, tak je zajímavé, že poslední mumie v Egyptě byly popsané praslovanským písmem. To člověka trochu fascinuje. To znamená v podstatě latinkou.
Ne proto, že za to můžou Řekové, nebo proto, že za to můžou Římané s latinou, ale vtip je v tom, jestli jste četli knihu o Slovanech úplně jinak. Doktor Horák napsal takovouhle knížku, v roce 90 vyšla, a píše v tom úvodu. Mnoho let tato kniha nemohla vyjít. 50 let jsem sbíral podklady, abych ji mohl napsat. Ale je mi jasné, že v dalších desetiletích opět nebude moc vyjít. A já jsem si ji koupil, když jsem měl kolem filozofické fakulty, kde byl teď takovej ten střelec, že jo, jak víme všichni. Tak jsem tam jel 17, vystoupil jsem, šel jsem do té knihovny nebo do toho prodejny, tak jsem si tam koupil. A už v tramvaji jsem zjistil, že potřebuji další pro svý přátele. Tak druhý den jsem měl znova, vystoupil jsem úplně u stejné fakulty filozofické, zase jsem tam zašel do toho obchodu a paní řekla, takovouhle knihu jsme nikdy neměli, nemáme a nebudeme mít. Byl tady včera pan docent, řval na nás, že to je absurdní a že to uráží celou akademickou obec. A paní, tam se píše pravda v tom. To se nedivím, že to uráží celou akademickou obec. Jako, jo. A kniha zmizela. No a po letech se pak zjistilo, že to někdo stopil. Skutečně byl příkaz, aby se to stopilo, ale nestopili to. A dá se to i na internetu sehnat dneska. A ještě u Rudy Vondřicha. Je to úžasný, dokonce tam píšou i o Egyptě věci a tak. No a kdybychom měli se zastavit u něčeho, co v Egyptě, musíme se na to dívat tak, že na úsvitu těch starý říše, víra v tu starou říši, víte, že to jako ten Egypt žil úplně neskutečně dlouho. Když si vezmete, že se pohybujeme od datumu, dejme tomu 4000 let před naším letopočtem, a vlastně až do doby poslední faraonky Kleopatry, což je počátek vlastně našeho tisíciletí, dejme tomu, že to takový překryv, kdy říše římská obsadila Egypt jako poslední po Řecích, tak je to prostě neskutečný, že nějaká říše dokáže existovat 4000 let. A teď si vemte asi, jaký musel být impuls na počátku, že to tak dlouho vydrželo. Protože když si vezmete u nás v Čechách, ani 20 let nevydrží společenský systém. Jo? To jsou ty osmičky v dějinách. Jo? Tak si představte, co to muselo být za myšlenku a vizi na začátku, která byla takhle fascinující. Musím říct, že můj průzkum Egypta se zabýval nejenom tak, že já jsem teda v Egyptě u těch památek nikdy nebyl, ale dokumenty, které jsem nasledoval, to jsou desítky a musím říct, že jsou prostě úplně úžasný. Dokonce to tam vidíte v těch dokumentech líp než na místě. A co je na tom zajímavé, že se dá do Egypta cestovat i ezotericky neboli v regresi. Měl jsem možnost u Míly Lukášový se podrobit vlastně, bylo strašně zajímavý. Já jsem se, protože mi umřeli rodiče už, já už jsem takový, jako takový obroslý mechem a lišejníkem, takže rodiče už mám na druhé straně. A já jsem se chtěl v regresi podívat na to, jestli mý rodiče na druhé straně už žijou ve smíření. To je takový důležitý akt, že když odcházíte ze země, měli byste odcházet smířený. A protože můj tatínek uhořel v bytě a maminka dostala mozkovou příhodu, takže jsme si taky nemluvili, jak ani s tatínkem a s maminkou jsme nezjistili, jestli odešli smířený nebo ne. Jo. A takže já jsem se na tohle zaměřil v rámci regrese. Měl jsem kolegu, který mě uvedl do vlastně jakýsi formy změněného vědomí. No a tak jsem se položil otázku, kde jsem ty rodiče poprvé v životě potkal jako reinkarnačně. A skončili jsme ve Staré říši. A víte kdy? Když mě vedli do chrámu, který se velmi podobal tomu, co odstěhovali z té Asuánské přehrady vejš o několik set metrů. A vlastně mě rodiče předali nějakému egyptskému knězi, který byl holohlavý, měl takovou hůlku, no prostě úplně, já jsem vám chtěl přijet dneska ukázat sošky, ale naši rodinu obsadili štěňata doma, za což se všem omlouvám, a já jsem se ke svým artefaktům nedostal, protože máme všude lino a takové uličky pro ně, jak v cirkuse. Takže jsem našel velkou knížku o Egyptě, ale ty sošky, které jsem vám chtěl ukázat, tak ty už jsem nenašel zatím. No ale normálně, oni mě odvedli do toho chrámu, ty rodiče, předali mě tomu knězi a on mě přivedl a normálně tam seděli bohové v té místnosti. A ty byli tak, že tady měli kolena někde v tomhle místě a mohli mít něco kolem 8 až 12 metrů.
Ale jako já byl malý chlapeček, já jsem byl asi tak 4letej. Ale pamatuju si, že jsem tam přišel, jenom jsem to viděl, odevřel jsem pusu a pak jsem měl výpadek. Nebyl jsem schopný už si nic pamatovat, ale oni tímhle způsobem učili tehda. Prostě jste tam, oni si vybrali někoho z té populace, přivedli vás tam rodiče jako malýho chlapce nebo děvče a prostě jste nějakým způsobem dostali na lejvárnu. A proto já mám jako Egypt nejmilovanější téma, protože já jsem tehda vlastně zjistil, že vlastně všechno, co vím dneska o Egyptě, vím z té doby tehda. Takže vám chci říct, že tam ty egyptský bohové skutečně byly, protože já jsem je viděl v tom, v té regresi. A vůbec to nezpůsobovalo pocit strachu a bázně, ale obrovský obdiv k tomu, co oni věděli. Prostě najednou mám pocit, že člověk najednou byl někde v galaxii. Že prostě to byl najednou střed úplně dvou odlišných vlastně živočišných druhů, kde oni už byli dávno dál než my. A vlastně, jak když vezmete ty nůžky, tak když došlo k té povodni světa, tak vlastně oni se vznesli pryč, ale vrátili se, ještě v té staré říši tady byli. A kdy pak se stalo, že už úplně zmizeli, to vám nedokážu říct, protože na to nejsou žádný, nejsou sarkofágy s nima. Neexistují vlastně jakoby na to žádný důkazy, ale neexistence důkazů není důkazem neexistence. To říkal slovutný astronom Josef Kleček, českého původu. A musím říct, že vlastně k tomu Egyptu mám velikou úctu, protože vlastně všechno, co o Egyptě víme dneska, nám ukazuje, že ta civilizace žila v harmonii s přírodou. Oni dokázali využívat ty prostředky tak, že ač ti bohové byli technicky vyspělí, dokonce se říká, že uměli používat i jaderné zbraně, že dokonce i na Zemi byla jaderná válka. Ale oni pak zmoudřeli. To popisuje pan Sitchin, Zachariáš Sitchin ve 12. planetě. A existuje potom kronika Anunnaků, vydalo to vydavatelství olomoucký Fontána. A musím říct, že je to vlastně přepis sumerských destiček a z toho vyplývá, a dokonce když si vezmete, tak jak mohla Madame Curie v českém uhlí, který se jmenuje Smolinec, objevit prvek rádium, když to jsou údajně strouchnivělí slovuně a přesličky, jak uprostřed toho jsou najednou radioizotopy, tak jsou pouze dva důvody, jak to může být. Buď tady byla jaderná válka na Zemi, a jsou to pozůstatky kataklizmatu, který vzniklo, anebo sem doletěla útržek nějaký supernovy, která obsahovala radioaktivní prvky. Jiný vysvětlení nemám jako vědec. Protože jinak to nemohlo vzniknout, protože všechno, co je jaderného původu na Zemi, je, Země byla přetavena při první a půl tý miliardě let svého vzniku. Došlo k přetavení, když sem dopadl starý měsíc. Celá Země se znova přetavila. A všechny těžké prvky klesly hluboko do nitra Země. A do dneška tam máme jaderný reaktor. Díky tomu máme vnitřní zdroj tepla v tekutém jádru. Takže tam je vlastně uprostřed Země kouli je jaderný reaktor. Tak je to podle mě přírodní reaktor, neuměle vytvořený. A všechno ostatní, co je dneska nahoře, všechny ložiska, všech nerostných surovin, nejsou na jiných planetách. Jenom tady na Zemi, protože za to může život. Protože když došlo k takzvanému prvnímu rezivění moře, to bylo ve 2. až 3. miliardě let, kdy se objevil kyslík díky fotosyntéze v atmosféře, tak všechny prvky, které byly tenkrát rozpustné a dopadly sem při bombardování sluneční soustavy, je neuvěřitelně zajímavý, že tohle všechno ty bohové těm lidem potom sdělili. Že to, co si dneska my jako vědci postupně geologickým výzkumem a astrofyzikou poznáváme, tak ty staré civilizace o tom už měly legendy. A jako ukazuje se, že se vlastně ty dva zdroje informací potkávají. To, co řekli bohové, a to, co zjišťujeme dneska. Protože bylo zaslíbení řečeno, že bohové jste. A my sami vlastně jsme bohy v současné době na Zemi. A je otázka jenom, jestli ty staré civilizace tady s náma nejsou dál. Co když našli způsob, jak nebydlej v tom Egyptě už mezi námi, ale našli formu, jak přežít třeba hluboko v oceánu?
A možná, že se chodí na nás dívat všude, kde mají ty jaderné hlavice, nebo vybouchne u Kušima, nebo vybouchne na Ukrajině prostě Černobyl, tak tam všude u toho byly vidět UFA. Protože oni nás prostě sledujou a mají o nás starost. Otázka je, jestli máme vůbec o něco starost v současnosti. A jestli taky máme zájem, aby tahle planeta byla ještě zachovaná dál a tak. A je to velmi zajímavý, protože když se podíváte, tak vlastně pyramidy mají tvar tak úžasně udělaný. Dokonce u těch pyramid byly vždycky chrámové komplexy. Každá nová pyramida měla hned nový chrámový komplex. A tak jako my pro ty atomové kryty vyměňujeme potraviny, to se dělá i teď. Nemyslete si, že to je jenom prostě to není nikde vidět. Já jsem vlastně v době socialismu musel chodit na vojnu a mám vyškolení na chemické, radiační a biologické nebezpečí. Čili já jsem připravený na apokalypsu v podstatě, dobře. V rodině to nikdo netuší, že tyhle informace mám. A musím vám říct, že vlastně byly komplexy, které ještě do dneška existují, jako civilní kryty, kde se vyměňují normálně potraviny. Pak je kupujete v Lidlu a v jiných jako tržních mechanismech. Jinak máme nejhustší síť supermarketů na světě, na kilometr čtvereční v Čechách. My se umíme předzásobit. Jo? Máme taky i největší počet politiků na počet obyvatel. My umíme vytvořit byrokracii, jako v Egyptě. No, takže poprosím další obrázek. No a teď je tady vidět nádherná jedna věc, podívejte se. Je to velmi zajímavé, že když si představíte, že každá lidská bytost je utkaná z přediva osudu, to znamená, že máme čtyři živly, to už vymyslel pan Aristoteles, jinak všechno, co dneska víme o Egyptě, víme od řeků. To je velmi důležitý vědět. A nevíme to tak, že bychom my Češi s těma řekama bydleli na stejném ostrově, třeba Samos, ale víme to proto, že veškerý literaturu řeckou existují arabské přepisy. Protože když byly zničeny knihovny alexandrijské Římanama, tak ale nezmizely arabský opisy. Řada lidí si myslí, že je prostě dneska islamizace Evropy a bojí se. Já bych vůbec tyhle ty civilizace staré nepodceňoval, protože díky nim se nám zachovalo celý řecký vědění. A oni, vlastně Aristoteles, říká, že jsou vlastně čtyři základní živly. Oheň, země, vzduch a voda. A když si to vezmete, tak my moderně to nazýváme skupenstvím. Skupenství pevné, skupenství kapalné, skupenství plynné a skupenství plazmatické. Jinak jsem byl poučen na fakultě, že se neříká s plazmou, ale s plazmatem jako se spermatem. Vždycky nám to vtloukali do hlavy, že to je mužského rodu. Takže není plazma, jak si všichni myslíme, ale je plazmat. A to je oheň. Oheň jsou vlastně utrhané elektrony od hmoty, které se pohybují volně bez atomů. A vlastně díky tomu dneska vlastně i to, co máme počítače, tak tam se pohybují elektrony v tom jako elektronový plyn a vytváří to ty jedničky a nuly. To je úplně úžasný. Takže vlastně tak. A ještě existuje pátý nehmotný element a to ti Egypťané nazývali quintessence, aspoň to je přeložený zase z řečtiny. Quinta je pětka a to je éter. A symbol éteru máte tamhle nahoře, tadyhle, takhle namalovaný. A je to tak, že složíte všechny tyhle ty značky dohromady a vytvoříte Davidovou hvězdu. To je dobrý vědět, protože ve chvíli, kdy si uvědomíte, že vlastně jsou čtyři základní živly a ty se skládají jako střed kruhu zodiakálního uprostřed a tam je éter. A éter je duch života. Indové to nazývali Akáš, Egypťané to nazývali, víte jak? Ba. Existuje Mer, Ka, Ba. Ba je vlastně kosmická duše a je symbolem jeho Ank. A kdybych našel svoje artefakty, tak bych vám dneska ukazoval tady nádherný odlitej z Mosazy Ank, ale mně se všechny artefakty doma ztratily. Buď za to můžou vnoučata nebo štěďata, jedno z toho, to teď nevím. Jo. Ale já na to přijdu. Jinak ještě chci vám říct jednu věc. Víte, jezdí sem teď jedna holčina, ta se jmenuje Monika Bentábetová, je to numeroložka,
A mně se jí podařilo objevit před asi 3 lety, tak jsem jí napsal e-mail a od té doby jezdí zpátky do Čech. A ona bydlí v Miláně. A když chcete vidět artefakty egyptský, tak buď musíte do Londýnského muzea, kterých tam je ale jenom ne málo, je jich tam dost, jsou tam krásné artefakty, ale nejlepší věci jsou v městě Turín. Protože Italové taky dělali vykopávky ještě v době, kdy se to nesmělo. A všechno převezli do Itálie. A protože Vatikán s tím nechtěl mít nic společného s takovým pohanským náboženstvím, tak to všechno je uložené v Turíně, včetně turínského plátna. Což to nesouvisí s Egyptem, ale chci vám říct, že kdybyste někdy jeli do Itálie na dovolenou, tak si udělejte odskok, je to asi 15 kilometrů od Milána. A tam je velký egyptský muzeum, který má podobné artefakty jako Káhira. A tak jsem s Monikou domluvený, že se tam půjdeme podívat. A když jsme zjistili, že to funguje, tak bychom tam udělali někdy zájezd. Jistě byste jeli, protože to je levnější. Do Egypta to stojí, já nevím, 50 tisíc a do Milána to máte, já nevím, autobusem za 1500. Takže si myslím, že to je docela dobrý námět. No a když se podíváte, tak je velmi zajímavý, jak vlastně roční období jaro, jinak to, co vám teď říkám, tuhle nauku astrologickou, tak já jsem vlastně šel k nejstarším naukám z toho důvodu, protože oni fungují. Oni ti bohové zjistili takovou zajímavou věc, že Jupiter planeta postupně každý rok přejde do dalšího zodiakálního znamení. Vlastně ty ručičky hodin, nástěné hodiny, nebo chcete-li nebeské hodiny nad námi, je Jupiter a planeta Země. Planeta Země udělá každý rok jednou dokola otočku. A Jupiter každý rok se posune do sousedního znamení. A podle takhle funguje čínský horoskop. Oni mají zase jiných 12 znamení, ale jsou to úplně stejný znamení. Takže třeba ten letošní rok je podle čínské filozofie takzvaný dřevěný drak. A víte, kdy byl naposledy dřevěný drak? No, před 60 lety, protože já jsem dřevěný drak. Já jsem se narodil v roce 64 plus 60 let je 2024, takže budu letos slavit 60. Což se na to těším velice. A takže to se opakuje. A oni tohle věděli, ty staří Egypťané, a vlastně vytvořili 12-kovou soustavu. Jo, to zná tucet. Proč se počítalo ve staré době ne na 10-kovou soustavu? Protože to každý primitiv měl 10 prstů. Ale oni měli 12 prstů, ty bohové. To je ten trik, dokonce v rodině se tu a tam stane, že se někomu narodí dítě, který má jenom 6 prstů na noze nebo na ruce nebo tak. Nesou to rodiče těžce teda, jo, ale v nich je krev Bohu. Protože tehda to bylo tak, že měli trošku víc prstů, než máme vy dneska. A když se podíváte, tak koukněte se, tady mám vždycky 4 barvy. Modrá, červená, černá a zelená. A zase zelená, červená, modrá, červená, černá. A tak je to ve všech měsících. Každé roční období, jaro, léto, podzim, zima, obsahuje 4 živly. A je to spravedlivý. Víte, Bůh je spravedlivý, protože dá každému stejně. No a teď, když se kouknete, tak beran je ohnivé znamení, bík je zemské znamení a blíženec dušné znamení. A co chybí za živel? Voda. A proto jaro mám napsaný modře, protože odpovídá barva vody. A když se podíváte, tak tady končí to jarní období, končí blížencema. A ejhle, léto nemá vzdušné znamení, přestože ho potřebuje vzduchu nejvíc. Jako jaro potřebuje nejvíc vody, aby všechno sklíčilo a vyrostlo. Tak vlastně ten živel, vnitřní živel toho ročního období, je ten, kterýho se živlu v přírodě nedostává. To je strašně chytrý. To znamená, že vlastně na jaře chybí voda, v létě chybí vzduch, protože kysličník uhličitý, celá biomasa bere kysličník uhličitý a s vodou to vytváří fotosyntézu a slunce. A na podzim, a já to mám špatně, tady má být černá. A to už museli být 3 hodiny v noci. To je vidět, nebo jsem něco pil. Já teda jsem abstinent celoživotního, takže pana
A tady musí být černá, přátel, tak já to vezmu lihovkou, to tady napíšu natvrdo na to. Vždycky mi Zdeněk říkal, když přednášíš, nikdy se nedotýkej toho plátna. Jsou tam potom od tebe ty daktylky a já to musím čistit. A on říkal, a já to poznám podle tvýho otisku palce. Takže podzim chybí, co chybí na podzim? No země a proč? Protože všechny semena se ukládají do země. Akorát, jak se říká, buráky, ty jsou tam zalezlí už rovnou, protože vědí, že tam nikoho nepustějí. Protože, jak se říká, nač chodit do války, je lepší doma sedět a louskat buráky, ne? Já si to myslím. Tady je potom končí podzim střelce a zima začíná vnitřní živel. Podívejte se, tady není jediný ohnivý znamení v zimě. Kozoroh, zemské znamení, vodnář, vzdušné znamení, ryby, vodní znamení. Kde je oheň? No v té zimě. A vlastně v centru toho zodiaku, uprostřed, jsou ty čtyři živly. A každý roční období má svůj, protože v zimě chybí teplo. A jak na to mohli ty Egypťani přijít, když tam mají teplo furt? Rozumíte, teď se začnete zamýšlet, že není přece možný, aby to vymysleli lidi, který tam mají, tam vychází v Egyptě slunce v 6 ráno a večer v 6 zapadá celý rok. Protože se slunce pohybuje mezi obratníkem Raka a Kozoroha, tak to kinklá během roku. Tak oni nemůžou vědět, jak se tady střídají roční období, který voda a oheň, co potřebujeme v kterém ročním období. Protože to musel vymyslet někdo, kdo tu zemi znal jako celek. A to byli ty, co neseděli, jak se říká, doma za bukem, ale cestovali, oni normálně lítali. Ufa jsou zobrazený, v Egyptě existuje z jedné hrobky dokonce zlatý letadýlko. Možná jste to viděli někdy v nějakém filmu. Existuje i dřevěný letadýlko, který má přesně, oni to pak postavili podle toho a zjistili, že to má aerodynamický tvary, má to prostě všechno to umí. To znamená, že v době, kdy žili, když byla stará říše, tady se používaly dopravní prostředky, které jsou dneska moderní. Vlastně my neděláme nic jiného, když to řeknu trošku zjednodušeně, napodobujeme bohy, kteří nás stvořili, naše stvořitele. A dostali jsme se už trošku na jejich úroveň a to se oni trochu lekli. A dost je to vyděsilo, musím říct. Jo? No a takže když se kouknete, tak tady je to úplně jasný, že vlastně máme během roku ne 12 živlů, ale 16. A staří Číňané, lopan, takzvaný kompas, rozdělují přesně na 16 směrů. To znamená, že když se kus vědění se utrhlo do Číny, kus se utrhlo k Májům, kus se utrhl k Egypťanům, kus se utrhl ke starým Sumerům, kus se utrhl k australským aborigincům, kus je u Eskimáků. A když to chcete složit všechno dohromady, tak to je docela fuška. A proto vlastně je potřeba vědět od každé té nauky něco. A víte, jak to zjistíte nejlíp? Podle kalendáře. Nakolik se dělí ten zodiak, neboli ten nebeský kruh, na dílu, tak podle toho poznáte vyspělost té civilizace. Takže, když to vezmeme, tak Číňani to dělají na 8 dílů. To znamená, že mají ten zodiak, ten pravý úhel, rozdělený pouze po 45 stupních. Pak máte tu egyptsko-chaldejskou, ta to má rozdělený na kvadrant, je rozdělený na 3. 3x 4 je 12, rozumíte tomu? 12, to jsou 12 dílů. A pak už jsou jenom Májové. A ty mají rozdělený ten celý zvěrokruh na 20 dílů. A to je kvadrant na 5. To znamená, že máte v každém kvadrantu 5 elementů. A jde to od takzvané Imiš a končí to Ahau 20. A protože jsem se to nebyl schopný naučit naspaměť v roce 2012 a chtěl jsem o tom dělat přednášky, tak jsem to vyřešil jednoduše. Označil jsem to od A až do T, abecedu. A zjistil jsem potom, když už jsem to 2 roky přednášel, že nějaký majolog, ale on měl maminku šamanku, to označil úplně stejně, protože těm Evropanům to prostě nejde vysvětlit. Ty jejich názvy domorodí se prostě nemůžeme naučit z paměti, protože jsme kulturně úplně jinde. A takže kombinace 20 písmen a 13 čísel vytváří nejstarší kalendář na světě, já vám ho ukážu.
Mně se rodina smála, proč prolejzám bazary v Egyptě, v Hurgádě. A normálně jsem převrátil v jejich obchodě asi snad něco kolem tisícovky talířů. A našel jsem jediný, který tam byl. Já vám ho pošlu kolovat. Určitě byl vyrobený jenom jediný pro mě, jo? Protože má 28 božstev. Má tady i označení ve starým egyptským písmu. A to je nejstarší kalendář na světě, přátelé. Druhý podobný najdete Stonehenge. Tam je další. A musím říct, že jsem tady dneska, když jsem si připravoval to povídání pro vás, tak jsem otevřel doma knihu. Je to Písmo svaté v obrazech. A takhle vypadá kalendář, který vyrobila moje dcerka za mé pomoci. Já vám to pošlu také. Z jedné strany tohle to je. To nám fungovalo 2 roky na lednici, kde jsme si takovýma těma kuličkama magnetickýma posouvali sluneční a měsíční kámen. Takže kdyby to někoho pak zajímalo, tak na konci přednášky můžu ukázat, jak ten kalendář fungoval. Takže tady vám to pošlu. Chovejte se k tomu obezřetně, jo? Pod ochranou nejvyšších božstev. A tak tenhle talíř mi udělal obrovskou radost, protože vlastně ukazuje, proč existuje trecéna. Přitom víme, že staří Egypťané měli rok údajně pouze 365 dní a neměli přestupný den. A proto se všichni egyptologové smějí, že nedokázali udržet v chodu kalendář. Ale on je totiž jiný trik. Oni ještě vedle tohodle občanského roku 365 denního měli ještě 360 denní cyklus. A dokonce existoval ještě 364 denní cyklus. A tyhle ty všechny cykly byly důležitý proto, že se používaly úplně stejným způsobem. Jestli jste někdy zažili, vlastník si pamatuje, má šupleru doma, že jo? Tak dneska je digitální šuplera, takzvaná posuvné měřítko se to jmenuje. Tak tehdy za doby dávný tam byl vyrytej nonius. A to bylo 9 čárek a vy jak jste posouvali, tak jste sledovali, kde v milimetrech se vám která čárka sejde. A pomocí tadyhle stělen těch druhého měřítka se určovaly vlastně ještě dílky další. A oni používali to tak, protože všechny planety, které jsou ve sluneční soustavě, tak když je vidělíte ve dnech oběžné doby 360, tak dostanete prakticky celý čísla. A to je takzvaný háb u Májů, ale Májové a Egypťani měli vlastně ten systém kalendářů stejný do té doby, než to zaniklo. Ale Májové dokázali udržet ten kalendář na světě nejdýl. Takže musím říct, že čím víc se zabývám kalendářema starýma, tak tím víc zjišťuji, že Egypťané to měli taky, protože ten talíř, který tady jde, je důkazem, že existuje kruh rozdělený na 28 dílků. Dokonce 28-dílnej cyklus znají ženy jako ženský cyklus. Rozumíte? Teď si představte, když pozorujete sluneční skvrny na slunci, tak za 27 dní se vám objeví na stejném místě sluneční skvrna, která znova jenom rotací slunce se objevuje. Luna na obloze má 29,5 dne, čili prakticky 29 dní. A mezi tím je ženský cyklus postavený. A vlastně oni na základě tadyhle z toho kalendáře dokázali určovat pohlaví dítěte, který se narodí. Jestli to bude chlapeček nebo holčička. Takže tehdy většina těch říší, víte, proč přežili tak dlouho? Měli pouze 2 děti. Každý pár manželů měl holčičku a chlapečka. A věděli, jak udělat chlapečky a jak udělat holčičky. My to dneska už díky tomu zodiaku víme taky, a objevil to Eugen Jonáš na Slovensku, psychiatr v 54. roce. Píše ve svých pamětech, že se mu zjevila panenka Marie a řekla mu to. Já jsem mu psal, aby mi to, jako jestli mi může, jako ho můžu navštívit, aby se s ním o tom bavil. On řekl, nejste katolík, nic vám neřeknu. Asi jsem moc velký protestant. Tak, výborně, další obrázek. Tak, tohle to je právě úžasná věc, protože vidíte, jak jdeme krásně, protože tadyhle je, prosím vás, v Americe, je to z knížky teda, která se jmenuje Majský kalendář. Je to důležitý, protože je tam vidět, že v Americe provedli studii
1800 lidí a 2300 lidí, dvě nezávislé skupiny psychologů, zjišťovali pomocí určování, jestli jsou lidé extraverti, introverti, nebo stabilní, nebo labilní, protože k těm živlům, jak jsme si říkali, tak to, co je ohnivé znamení, tak jsou cholerici, přátelé. To bych měl být já. Zatím jsem na nikoho se nikdy nerozčiloval, protože jsem pochopil, že to je zbytečný. Takže berani jsou tady hned, vidíte. Pak jsou býci, introverti. Blíženci, extravert. Raci, introverti. Lvi, extravert. Potom pany, introverti. Váhy, extroverti. Štíři, introvert. Střelec, extravert. Kozoroh, introvert. Vodnář, extravert. A ryby jsou introverti. A teď se podívejte, tam máte tu čárkovanou, to je jedna studie, a ta druhá srovnávací studie je ta plná čára. Vychází to docela pěkně. No a teď si představte, jak je to krásně udělané. Když sledujete měsíc a slunce, což jsou základní velký světla na obloze, a Egypťani to ctili velice, tyhle ty staré vlastně planety a slunce a měsíce, tak když se podíváte, že vám obíhá vlastně tady v tomhle směru měsíc, tak si vemte, že na jarní rovnodennost bude měsíc v novu. Vidíte, že tady jste na zemi, koukáte, vidíte, nevidíte nic, protože svítí slunce tady odsud z prostředka. No a kdy se stane, že se potká vlastně země a měsíc zase na jedné přímce se sluncem? No to je takhle. Tady běží ten měsíc všech 12 znamení, no ale za ten jeden měsíc slunce přejde do býka. Vidíte to? Takže vlastně musí měsíc, každý měsíc projít 13 zodiakálníma znameníma, aby nastala stejná fáze. A ta 13 je tam ještě důležitá, že když máte ten kalendář, který tady takhle koluje hezky, tak je to udělaný tak, že vy máte 28 vlastně 4x7, že jo? Tak jsem říkal, že majský kalendář, všimli jste si toho, že majský kalendář je rozdělen na 20 dílků, tak ale nejstarší kalendář na světě je rozdělen na 7 dílků kvadrant. To teď držíte v ruce. A normálně se to dělá tak, že vlastně máte sluneční kámen a ten se dělá tak, že musíte odkrokovat 13 dílků a pak posunete po 13 dnech o jeden zoubek na těch 28 dílcích. To znamená, že vy potřebujete odpočítat 13 dní a to se v majském kalendáři nazývá trecena. A pak posunete sluneční kámen o jeden vlastně sousední políčko. Je to jako když hodíte jedničku na kostce. Zatímco lunární kámen, neboli měsíční, se posouvá každý den o jedno políčko. Takže vy jdete jako figurkou, prostě chodíte dokola a světe div se, kombinace 28 vůči celému roku vyjde tak, že přesně máte 12 měsíců a kalendářních a zároveň máte vlastně všechny fáze tam zobrazené. A když byste kolem těho 28 dílného kruhu udělali 12 zodiakálních znamení, to znamená tenhle ten věnec, no tak přesně víte, kde ten měsíc zrovna je. To je prostě chytrý. Tam stačí opravdu rozdělit tohleto na 7 dílů a tam každý den posunete měsíční kámen o jeden zoubek. A lunární odpočítáte 13. Takže tak můžete jít s další figurkou takhle, že vyjedete tady těch 12. Tady se zastavíte a pak pohnete tu sluneční o jeden a pak zase se rozjedete. Vy tam vlastně jako vynecháte jeden pohyb. Takže oni ten 12 tam taky potřebovali. Já vím, že teď si říkáte, ten Áďa se úplně zbláznil, že to nemůžete představit. Je to ale jednoduchý jak facka. Já vám řeknu, jak jsem to udělal, když jsem vlastně přemýšlel, jak to vnést do současnosti. Protože nekoupíte v obchodě zodiakální kruh. To nejde. Přijďte do obchodu a řekněte, chci hodiny, kde mám 12 zodiakálních znamení. Tak vám řeknou, že se zbláznil, to není. Ale dají se koupit nástěnné hodiny, které mají takovýhle průměr asi za 100. Jo, v jakýmkoliv obchodě si koupíte hodiny. A teď si představte, když vezmete svíčky, které se mi říká čajový, nevím, proč se mi říká čajový, když se nepoužívají k čaji vůbec. A teď je začnete skládat dokola kolem těch hodin, tak vám už přesně vyjde 28. A tak si můžete každý den zapálit jednu čajovou svíčku, jako za ten měsíček, a máte to.
No a pak máte kolem toho normálně kroužek, tam dáváte ten sluneční a jde, prostě nádherně to udělat. Takže když máte 12 čísel hodin, tak to je ten zodiak od jedničky do 12. Tam si dáváte figurku na odpočítání těch 13 dnů a dojdete k 12 a nepohnete na jedničku, ale pohnete tím slunečním kamenem takzvaně. No a takhle pokračujete a máte věčný kalendář. Jenom to chce občas se synchronizovat, protože je tam, protože když vezmete, tak je to, to je děsně vtipný. Když si, viděli jste někdy karty, které se jmenují žolíky, tak obsahuje to čtvero druhů, že jo? Červený, piky, to jsou ty dva červený, pak žaludy a srdce tam. No. Dvě černý a prostě. To je stejný jako tyhle čtyři živly. A v každý té sadě máte 13 karet. A 13x 4 je kolik? Teď všichni počítají. 52, výborně. A vlastně 52 a 52 je jako počet týdnů. A znáte písničku Balíček karet? A jste doma. Představte si, že to je nejstarší kalendář na světě v těch kartách. A souvisí to se starým Egyptem, se starýma Májema, se souvisí to i s naší kulturou. A ono se to zachovalo. To mě fascinuje. Já občas dělám přednášky pro děti v 5. třídě, když končí obecnou školu, tak mají přespávačku v noci. A já mám pro ně namnožený tenhle starý kalendář a musí si ho zkusit udělat. A představte si, že oni tehdy dokázali zjistit plodnost podle toho. Žena, která se narodí v určitý fázi měsíce, tak v té samé fázi může otěhotnět z 80%. Na to přišel ten Eugen Jonáš. A o tom si budeme povídat, přátelé, v červnu. My už máme s Emou plán až do června, takže každá přednáška navazuje na tu předchozí. Dneska vám budu dávat tady papírky, to vám ještě ukážu tady. Jsem pro vás. Kdo byl na dynamický astrologii? Podívejte se, tenhle graf znáte. Ale teď je z něj udělaný věk ryb. Takže dneska jsem půl odpoledne sázel čísla a datumy českých dějin do tohohle toho letáčku, který dostanete jako výsledek dnešní přednášky. Protože jsme se dostali do toho, že to, co funguje pro jeden lidský život, funguje v rámci platonského roku. A tady je klíč k tomu. To, bohužel to nemám na folii, protože prostě proto. No. Je to tak čerstvý, že to vzniklo minulý týden myšlenkově. Tak, a teď pozor. Teď si představte, že vlastně tenhle ten základní trik je vlastně trik časomíry. Jestliže se opakuje cyklus Jupitera a Saturna po 60 letech, proč se opakuje po 60 letech? No, protože máme 30-letý cyklus Jupitera a kolikrát se vejde do 60 třicítka? Dvakrát. A kolikrát se tam vejde 12? Protože Jupiter má 12-letý cyklus a Saturn má 30-letý cyklus. No tak vidělte 12, 60. To je pětka. A poměr 2 ku 5 je poměr mezi největšíma tělesama sluneční soustavy. A to způsobuje posuvy barycentra, neboli těžiště sluneční soustavy, a změnu mikrodob ledových a klimatu. A to ovlivňuje spokojenost lidí ve společnosti, jestli je dost jídla, jestli je dost pohonných hmot a něco všechno. Protože to je tenhle ten 60-letý cyklus. A to staří Číňané mají na tom celý kalendář vybudovaný. Staří Egypťané to měli taky. Protože ty staří kněží věděli, že to taky. Akorát to bylo tak, že představte si, ta nauka byla tak chytře udělaná, že to, co se vám teď poslal kolovat, jak ten talíř, tak i to je ono, tak jednoduchý to je, že když máte tuhle pomůcku, že si vyrobíte, a víte, jak se to našlo? Viděl jsem z Egypta artefakt, keramická destička, kde někdo do hlíny udělal 28 důlků a posouval tam dřívko jako sirku. Tam měli zapíchnutý a jeli. Ty ženy to nosily jak amulety sebou. A věděli, kdy mají připustit k sobě muže podle svého dne narození, podle lunární fáze. Já jsem si furt říkal, co to měli, jak ty kněží, ty museli mít observatoř. To observ by nám šlo, ale vatoř nemáme, rozumíte? Tak museli mít nějakou hodně velkou, pořádnou observatoř, takovou celospolečenskou. To máme parlament dneska, jo, takovou. A vlastně tam museli udržovat ten čas. Ne, tak to nebylo. Každá žena měla svůj malinkatej amulítek,
kde si prostě posouvala dřevíčko a věděla přesně, kdy je vhodná doba na početí prostě následníka trůnu a kdy ne. A dokonce, když žena ví, že se narodila třeba, já nevím, v raku a splodí dítě na raka, tak vlastně, nebo třeba berana, to se mi líp počítá, tak další po 9 měsících se narodí dítě ve střelci. Prostě oni věděli, že kompatibilní s tou rodinou jsou stejný živly, jako jsou sami rodiče. Když máte rodiče cholerika, tak když se vám narodí malej cholerik, tak z něj můžete akorát, jak se říká, vás trefí. Ale vy to vydržíte, protože jste sám cholerik, rozumíte? A teď si představte, když splodíte malou rybičku mezi berana, střelce a lva dobu. No tak je z něj troska. A ten problém je, že bohužel dneska neumíme v podstatě vědomě plodit děti. Znám pouze 3 lidi, o kterých vím, že podle astrogenetiky splodili svoje potomky. Tak jeden byl pan Zákopčaník podle toho systému Jonáše, pak byl Milan Friedl, který vedl Liru Pragensis, a pak jsem to já, přátel. No, takže to jsou 3 lidi, o kterých vím bezpečně. A na druhou stranu ale musím říct, že lidi si v tomhle punktu nechtějí nechat poradit, zvláště chlapi ne. Prostě bohužel jsme neandrtálci a prostě ta pudovitost je mnohem silnější než vědění. Tak, takže prosím další obrázek. No a teď si představte, že tak, jak funguje běh toho měsíce nebo slunce během roku, protože máme cyklus denní, to jsou ascendenty, to už víte všichni, co to je, pak máme lunární cyklus, pak máme sluneční cyklus, roční, tak existuje jeden, který všechny tyhle ty 3 cykly vyvažuje. A ten se jmenuje platonský rok. A tady, když já jsem udělal takovou jednoduchou zkratku, protože to je 2160 let, teď si představte, že bych všech těch 12 znamení tady sepsal a všechno bral po kalkulace 2160, tak to dopadne tak, že se přes tu 60ku furt budeme tady s tím zlobit. Tak aby jsme se s tím nezlobili, tak jsem to zaokrojil na 2200 let. A když se kouknete, tak každá doba, každý věk, má nějakého svého vůdce. Tak třeba, když bylo období, řekněme si, tady je ta potopa, jak jsem říkal, přibližně těch 10 000 před naším letopočtem, tady vidíte ty vlnky, tady je potopa, vidíte to? Tak vlastně po té potopě se stalo, že už nebyla tady ta celá flotila těch bohů, kteří byli naši zakladatelé, kteří se vměšovali do politiky a oni normálně odletěli odsud ze země a už se sem nevrátili. Ale byli 2 nebo 3 bohové, kteří tady měli svoje potomky a takzvané polobohy. Víte, že v těch legendách se objevují potomci bohů na Olympu, že jo? Občas ten Zeus se spustil s krásnou ženou a tak. To vůbec všechny staré legendy tohle mají, že ti padlí anděle takzvaně, nějakým způsobem, ale oni dokonce rodili jim pak obrovský děti, jo? Protože oni ty bohové byli veliký, ty ženy byly malý, to by přijde dost nesouměrný. A tak se stalo, že vlastně byly věky. A první, kdo se tou teorií věků zabýval, byl Rudolf Steiner, ale před ním se tím zabýval, tam okoukal, nějaký filozof Max Heindl. Taky napsal úžasné knížky, například znáte Kosmokoncepce. Neznáte? To překládal Jeníček Oršulík, můj kamarád z Ostravy, nebo existuje Nebeský kalendář, knížka od Maxe Heindla. A to byl zakladatel filozofické společnosti Rozikruciánů. Všechno je to strašně zajímavé. A to vzniklo tak přibližně 1895 až 1910. A to bylo pomocí dopisů takhle a tak. A tehdy se objevila knížečka, která ovlivnila tyhle ezoteriky. Taky jsem ji tady rozdával před asi 20 nebo 30 lety a jmenovalo se to Svatá věda. A napsal ji vlastně indický vedantista a filozof a brahmán, který se jmenoval Sri Yukteswar Giri. A ten poprvé přišel s tím, že vlastně existují 4 Satyuga, Tretayuga, Dvaparayuga, Kaliyuga. Tady jsou pak napsaný, vůbec se tím netrapte. A každý to období je jinak dlouhý. Kaliyuga je 1300 let, Dvaparayuga 2600 let, Tretayuga 3900, pak 5200 Satyuga. A ty Satyugy na sebe navazují, a to je 10400. Jo. Nechci vás číslema vůbec trápit, přátelé. Nenechte se tím ovlivnit.
ale je to důležitý vědět. A on vlastně přišel na to, že v těch starých Védách, protože v 6. století byly zapsané Védy písemně, do té doby ty Védy byly pouze lidovou slovesností, tak oni vlastně už nevěděli, co jsou dny a co jsou roky. Ve výrazu ten sanskrt už nebyl tak používaný v té Indii, protože ten jejich jazyk se už od sanskrtu hodně oddělil. A vlastně oni ty Védy uvádějí v jednotlivých číslech, ale to nejsou tyhle, co uvádím já, ale jsou vynásobený 360. A proto třeba najdete u Brantna nebo u Minaříka v jejich zápiscích o Indii obrovský eony, které jsou 100 000 let. A když je vydělíte 360, dostanete ty čísla, které vám tady uvádím já. A vlastně celý, když to sečtete dohromady, tak je to 26 000 let. Ty vlastně jugy jednotlivý. No a potom vlastně, protože je 12 zodiakálních znamení, každý trvá 2160 let, tak aby se v tom vůbec někdo vyznal, tak to začali nazývat podle civilizací, které v té době vrcholily. A takže po době potopy světa, kdy byla postavena Sfinga v Egyptě, a říká se, že i pyramidy byly postaveny také v té době, protože sloužily v podstatě jako ochranný kryty proti další apokalypse, která by mohla přijít. Na zemi došlo k povodni šílený, která všechno zničila. A část bohů se sem vrátila dočasně a pomohli těm lidem znovu nastartovat civilizaci. A byli varováni, jak víte, hovoří o tom Noémova kniha a tak dále. Takže v době lva, my jsme teď blížíme se do věku vodnáře, to je vlastně lev a vodnář stojí na opačné straně zodiaku, tak vlastně nejstarší doba, kterou my chápeme dneska, to zná neolit, zemědělství, je sumerská, Eufrat a Tigris, soutok těch dvou řek. A tam jsou nejstarší, taky se tam furt bojuje, všimněte si toho. Protože tam je brána, tam je portál. Tak jako máme portál, jsme se narodili z Luna Matčina, tak nový civilizace na Zemi chodí tady tou bránou. A kdo ovládá tuhle bránu, tak nedovoluje, aby lidstvo se mohlo posunout, aby bohové mohli přijít. Proto tam je furt konflikt. A na druhou stranu oni ti bohové mají jiné strategie, jak to oblafnout, aby se si nemysleli, že jsme zůstali úplně odřízli. Takže nejstarší doba byla sumerská a to byl neptunský věk. A jmenuje se to vlastně velmi zajímavě, protože pak přišel vlastně staroperská doba, uranský věk. Tam byl bůh Ahura Mazda. Pak přišla doba vlastně titánského věku, faraonská. Tam vládl faraon. Pak přišla doba řecko-římská. To už je 2200 před naším letopočtem. Jo? Jinak si všimněte, že v Egyptě dokonce dělali bíkům v době, kdy jarní bod byl v souhvězdí býka, tak dělali těm býkům sarkofágy. Mnohem větší, než mají faraoni. Právě ten pán, který se jmenuje Miroslav Barta, tak tady popisuje v téhle knize, že ve staré říši jednoho dne přestali věřit v bohy, protože už je dlouho neviděli. A tak ten sarkofág, protože měli už 6 sarkofágů za každou to období, tak ho nechali na půl cestě v té podzemní chodbě. Tam prostě stojí truhla jak půl místnosti tady. A bík v tom je uložený, ale už to nedotáhli dál. Prostě jednoho dne se věřilo v bohy a druhý den už se nevěřilo v bohy. A to, když se přestalo věřit v bohy, víte, jak to vzniklo? To je jednoduchý. Každý faraon měl svého dvorního kadeřníka. Tak jednoduchý to je. Pád civilizace nastává nenápadně. Během 10 let kadeřník, protože česal vlasy všem dvořanům pana faraona, a tak věděl všechny drby. Začal dělat lobistiku a stal se premiérem celé vlády egyptské. Kadeřník, přátelé. Protože věděl, všechno věděl a všichni se všem souhlasili, co mohli jinýho dělat. A o 10 let později všechny provincie Egypta byly obsazeny dětmi tohoto kadeřníka a tak zanikla stará říše. To píše tady ten pán
Miroslav Barta, protože oni tam objevili tuhle hrobku a mysleli, že to bylo vysoce postaveného úředníka. Ano, byla to pravda. Byl to kadeřník faraona. Takhle zdobnou hrobku neměli ani faraoni. Češi vykopávali 20 let. A na základě toho on si uvědomil těch 7 zákonů zániku civilizace. Takže přátelé, no a pak se koukněte. Teďkon máme rok 2200, tam bude 160, to jde krásně, nula je správně, jo? Všechno ostatní je posunutý o 60 let. 2160 bude končit teďkon židovsko-křesťanský apoštolský věk. A víte, že když rozdělíte 2160 na dalších 12 dílů, tak je to po 180 letech. Prvních 180 let pro následování křesťanů. Posledních 180 let začalo v roce 1980 a jmenovalo se to Pěrestrojka. Rozpad se komunismus. Do dneška to někdo v Rusku není schopen pochopit. No. Ale to nevadí, ono jim to dojde časem. Že my už se nenecháme vycvičit jako dřív. Doufejme teda. No. Tak, no a pak na to navazuje věk vodnáře a o tom se říká, že to bude kosmický věk a tam už nebude vládnout žádný syn boží, ale přímo duch svatý. A to si přál mistr Jan Hus, aby se snížil počet prostředníků mezi Bohem a člověkem na minimum. Bůh a člověk rovnou. Proč tam dávat nějakou církev? Je to úplně zbytečný. A protože se toho lekli tenkrát v Kostnici, takže to rovnou ho upálili, aby to bylo zjednodušenice. A smrt jednotlivce nemůže být smrtí celého národa, píše Sibyla, už 1500 let před naším letopočtem, o těch procesech, které budou probíhat až ve středověku. Sice spochybňují vlastně historici, že to Sibylino proroctví musí být falzifikát středověký, ale kdo ví, jak to bylo. Ale údajně to bylo přeloženo z arabských opisů. Já myslím, že bez těch Arabů bychom tady vůbec už nevěděli, čí jsme. Takže přátelé, další obrázek. Jinak tady nahoře je tomhle obláčku úmyslně zapsáno, aby to nikdo nepřečet. Celozemský univerzální stát, galaktická mise. A jestli sledujete videa se mnou už od roku asi 2016, tak jsem začal dělat vlastně první vůbec rozhovory, poskytovat cesty k sobě u Alžběty Šorfové právě s tématem a seriálem Galaktická mise a navazovalo to na seriál časopisu, který se jmenoval Dotek a vydával to Jirka Mazánek. V roce 2004 vyšlo poslední číslo právě o astrogenetice. A zanikl časopis, samozřejmě, protože když vydáváte časopis vlastních peněz a nemáte to vypočítané tak, aby se vám to vyplatilo, tak to všichni rádi kupujou, ale neuhradilo to náklady tehda. Ale my mystici vždycky děláme pošetilé věci. Rozumíte? Takže další obrázek. Jde nám to krásně. Teď vám ukážu. Tohle je z roku 1982. Jsem vydal, tady mám i svoje jméno, abyste viděli, že mám taky ego. Tak je tam Adolf Inemann a výtvarník Jan Fiala. Prostě jsem normálně mapu oblohy jsme ofotili, co tehdy byla z 54. roku. A protože za socialismu vydat hvězdnou mapu oblohy bylo protistátní v podstatě, co kdyby lidi chtěli tady odsud odejít nahoru. No a tady vidíte krásně tu mléčnou dráhu, ta je nádherně vidět, pak tady vidíte takovou zubatou čáru a to se jmenuje zodiak, ekliptika. A víte, co je tam zajímavé? Že tady, kde je to označeno Beran, je souhvězdí, které se jmenuje Ryby. A tadyhle je vodnář a zároveň je tam značka Beran. Teda tady u vodnáře tady je pak Beran. A on je to prostě všechno popletený z toho důvodu, protože za 2000 let se v době roku nula byla znamení a souvězdí totožná. A za 2000 let jarní bod se pořád posouvá vůči hvězdám a náš zodiak v podstatě je zamrzlej. To znamená, že 21. března vstupuje slunce do Berana, tečka. A 23. září vstupuje do Vah, když to řeknu zjednodušeně ty dvě protilehlé části. Ale je už úplně jedno, kde jsou ty hvězdy na obloze. To by Egypťani nikdy nedovolili. A právě ani Indové, když studujete indickou astrologii, tak ty mají takzvanou siderickou astrologii. Siderus je latinsky hvězda. A synod je fáze, jako třeba úplněk a tak. A my používáme synodický systém, a to zavedli Židi, Hebrejci.
protože pro ně fáze měsíce byla důležitá kvůli plodnosti. Tyhle ty staré vědomosti všichni ty civilizace znali a oni si to ty znalosti přivezli z Egypta. Židovská kultura s kabalou a s těmahle věcma v podstatě nám zachovává staré vědění Egypťanů. A proto bychom ty Židy měli mít rádi. Protože vlastně na základě toho nám nesou určitý poselství a když se stane, že vlastně to nebudeme udržovat v chodu, tak ani nebudeme mít přístup k informacím, které byly z té staré doby. To je strašně zajímavé všechno. A proto by se mělo vlastně kultura a tradice zachovat. No a pak je tady ještě jedna obruč a to je nebeský rovník. A ten je odchýlený, vidíte, že to je posunutý a to je přesně posunutý o, tady je hvězda Vega ze souhvězdí Liry. A tady je hvězda Vega ze souhvězdí Liry a tady je dnešní polárka. A tenhle ten posuv je 45 stupňů, protože 22,5 stupně krát 2 je 45 stupňů. Takže zemská osa, jak je vychýlena vlastně když máte takhle, máte 0, tady je 90 a tady je přesně 45. A půlka 45 je výkyv zemské osy. To si člověk dobře může pamatovat. A to znamená, že v době, kdy stavěli Sfingu, tak se otáčela celá nebeská klenba kolem téhletý hvězdičky a to je Vega. A je to zároveň nejjasnější hvězda po Sýriu. Takže letní obloha má Vegu a zimní obloha má Sirius. Takže znalosti hvězd jsou strašně důležitý právě proto, že vlastně nám říkají, odkud ti bohové přišli. Takže další obrázek. Tohleto jsem vám chtěl ukázat, abyste věděli, že i když jste sami, nejste sami. Tohleto je obrázek výbuchu supernovy z roku 1978. Je to mlhovina 1978A se jmenuje. A vypadá to jako přesýpací hodiny, ale víte, vypadá to spíš jako boží oko. A je to tak, že i tato hvězda, teď je tady neutronová hvězda v prostředku a tohle to jsou obálky, můžete si to představit jako když máte globus a tady je severní a jižní pol, tak z nich je kuželový výtrysk, protože tam není odstředivá síla. Jo, to všechno, co byla odstředivá síla na rovníku, to se rozmetalo jako mlhovina. Z těchto mlhovin vznikají hvězdy, z kterých jsme se zrodili i my. Nebejt výbuchu první generace supernov, tak tu ani my nejsme. Proto se říká prach si a v prach se obrátíš, protože vlastně z těch mlhovej. A jedině, kde to jde pomalu a neodlítne to tak rychle, protože ty prachové obálky odlítávají od výbuchu té hvězdy supernovy nad světelnou rychlostí. Což je úplně šok. To, když vám někdo řekne, že hmota se pohybuje nad světelnou rychlostí, tak vám řekne, že neplatí Einsteinovy zákony. A když neplatí Einsteinovy zákony, tak celý vesmír je úplně zbytečný. Takže to se utajilo. V tom 78. to pozorovali v přímém přenosu, jak tohle to vzniklo. To už je vlastně v obrázek Hubbleova kosmického dalekohledu o 20 let později, než to vybouchlo. A je to úžasný, protože vlastně, když my umíráme, tak po nás taky zůstane potopa, jak se říká, protože všechno, co vy jste nashromáždili celý život, si všichni vezmou. A proto je základem, aby po vás nic nezbylo, protože jinak ty příbuzní se pohádají o to. Každý to chce mít jako tu starou botu nebo co, já nevím. A já mám na to takový aforismus, kdo se stará o statky, zůstanou z něj ostatky. Takže přátelé, marnost nad marnost. Jo, takže chci vám říct, že tadyhle se to rozlítlo a tady, jak vidíte, ty barvy jednotlivý, tak jsou přisouděny těm prvkům. Takže to červený je vodík, potom další prvek je helium, jo, pak je litium, berylium, bor a takhle to jde v Mendelejce. Pán Bůh umí fyziku, chemii, matematiku, všechno umí a zná. My ne, my jsme děti ve škole boží, protože i Komenský zjistil, že svět je školou boží moudrosti a zajisté je. A i to, co si povídáme teď večer, já vím, že už za chvilku nebudete vědět, jak se jmenujete, kde bydlíte, jo, s kým žijete. Jo, a když pak přijete domů a řekne vám ten partner, můžeš mi říct, o čem ten Áďa vyprávil? A řeknete, já vůbec nevím. Teď si vemte, že já ale s tím musím žít, jo? To je šílený. Další obrázek. Tak. No a to je, konečně přichází posvátná geometrie. Teď jste přesně ve stavu, kdy už to nedokážete vnímat. A tenhle stav jsem potřeboval vytvořit.
Protože teď už mi jenom věříte. Buď měřím, nebo věřím. Jo? Tak nechť víra tvá tě uzdraví, se říká, ale chci vám říct jednu věc. Podívejte se. Všechny velké mocnosti, včetně Spojených států a Ameriky, i Číny, přátelé, i Číny, mají ve svém symbolu pěticípou hvězdu. Proč? Položíte si někdy otázku, proč je to tak magický? Proč tam nemají třeba, já nevím, prostě jako Mohamedánci mají turecký měsíc s hvězdou, mají kosmos a my tady máme nějakou pěticípou hvězdu? No protože existuje vlastně pět živlů. Oheň, voda, země, vzduch a éter. Éter má stejnou sílu jako ty čtyři živly. To znamená, že viděli jste, jak to vypadá jako Davidova hvězda. Tam jsou všechny ty obrázky nastrkaný přes sebe a ono to vytvoří vlastně, protože oheň je trojúhelník nahoru, voda je trojúhelník dolů. A země je ještě škrtla, jako voda, která je přeškrtnutá. A vzduch je zase trojúhelník nahoru jako oheň a zase přeškrtnutý. To, co míří nahoru, je mužský atribut, to, co míří dolů, je ženský atribut. Takhle jednoduchý to je. A každý zodiakální znamení se to střídá. Mužská, ženská, mužská, ženská. A tím se zjistí, jaký bude pohlaví toho dítěte, když vy víte, kdy jste se narodili. Tak jednoduchý to je. Jako facka. A víte, trik je v tom, že když je něco jednoduchý, tak on si ten pan Jonáš stěžoval. To je šílený. Já jsem myslel, že přinesu nauku, aby lidi měli přirozenou antikoncepci, aby věděli, kdy plodit děti, chlapečky, holčičky, který jsou životaschopný. To všechno je spočítané. A stěžoval si, že jediný, kdo to využívá, víte kdo? Lékaři při umělém oplodnění. Zjistili, že když zavádějí spermie a vajíčka v náhodný okamžik, tak to vůbec nefunguje. A když znají hodinu a den narození a vědí fázi měsíce, tak když to zavedou ve stejné fázi nebo stáří měsíce, jako ta žena se narodila, tak to oplodnění vyjde. Takže to využívají, protože to můžou finančně zúročit. Zatímco kdyby každý z vás měl ten kalendář, který jsem tady poslal, tak na co byste ty lékaře potřebovali? Plodili byste děti, které by nebyly nemocný. Ani duševně, ani fyzicky, ani duchovně. No tak takovou civilizaci úředník nepotřebuje. Komu by pak vládli? Rozumíte? Tak já myslím, že my jako Češi a Slováci dohromady máme největší poznání na celé planetě dneska. Víme všechno o Egyptě, víme všechno o Májích, víme všechno už víme. I víme, jak ta civilizace končí. A naše civilizace končí. Ale i ten pan Bárta píše úžasnou věc. Jestliže něco končí, tak něco nového začíná. Čili nebojte se apokalypsy, protože apokalypsa už byla. A to vám pak ukážu na tom letáčku, to se nasmějete potom nakonec. Tak a chci vám říct tak, v jednoduchosti je krása. A protože výklad o číslech nemůžu začínat v 9 hodin večer, tak všichni víte, že pythagorejský řád uctíval Pythagorovu větu. To znamená, když si vezmete základní pyramidu, uděláte řez, já vám ji tamhle na stole je pyramida, kterou dokonce vám rozdám návod, jak si ji doma udělat. A dřív jsem to tady ukazoval, ale nebudeme se zdržovat takovýma detailama, jak stavět pyramidu, to umí každej chufu. Tak. Takže přátelé, když si představíte, že vejška pyramidy by byla 4 jednotky a základ pyramidy by byl 6, čili ta hrana by byla 2×3, čili 6, tak potom takzvaná tělesová, to je tělesová výška je 4 a stěnová výška, to je ten trojúhelníček té stěny, protože jsou 4 stěny, jaro, léto, podzim, zima, to jsme si řekli. Každý ta čárka obsahuje jeden zodiakální znamení, každá ta stěna, takže je to trojnost zaručená a hmota je 4, to je ten základ. A pak kosmos je trojúhelník, protože je božská trojice. Otec, Syn a Duch Svatý, nebo jestli chcete, tak se to v Egyptě jmenuje Osiris, Isis, a pak je tam ještě ten Duch Svatý, a to je Ankh. No, takhle jednoduchý to je, všechno to je jednoduchý. A takže když si to vezmete, tak u starých Řeků, to bude další obrázek, se zachovala, to, jo, vychází mi to, podívejte se, to je krásný. Naposledy jsem měl v téhle aule přednášku o Egyptě v roce 2019. A pak vypukl covid a už jsem o Egyptu ani necek. A podívejte se, ve starých řeckých spisech se zachovalo u Solóna, což byl takový řecký filozof, jediná informace, jak je postavená pyramida. Jediná. Jinak se nezachovalo vůbec nic.
jenom písek. A zachovalo se to, že když uděláte čtverec nad výškou tělesovou pyramidy, tak ten čtverec má stejnou plochu jako stěna pyramidy. Jinak se nezachovalo vůbec nic. Jenom ty pyramidy se zachovaly, pardon. Jo, víte, starý heslo Egypťanů? Lidé se bojí času. Ale čas se bojí pyramid. A tohle je největší tajemství. Takže, když si představíte, že stěna pyramidy, to je ta oranžová, tady je takhle ta boční, tak tu spočítáte tak, že si vezmete půlku týhletý základny a k tomu výšku stěny a to vynásobíte do čtverce, do obdélníka. Rozumíte tomu? Když máte také trojúhelník, tak vezmete tu, je tu půlku a tu dáte sem a máte z toho obdélník. Já nevím, jestli to je vidět. Jako Z, takový písmenko. Je to strašně jednoduchý. Tohle rozdělíte na půl, tou výškou stěnovou a tuhle půlku jenom otočíte a vyjde vám to takhle. A to dole je 3x5. 3x5 je kolik? 15. A 4x4 je 16. A řeknete, ha, jednička mi chybí. A to mi říkal už můj kolega Láďa Matěna. V kanceláři jsem nastoupil do výzkumného ústavu materiálu. Vždycky, když ti to nevychází, přidej jedničku. A dělám to celý život. A funguje to. A teď si řeknete, no jo, ten Áďa zase kecá. To je strašný. Tady se koukněte, že dokonce pak poměry jsou 5:2 se rovná 3:2 plus 4:2. Čili tam funguje, ale nefunguje pak ty plochy o jedničku. Ale tady dole jde o to, že když tohle to pak, to bude další obrázek. Můžu? Mirku? To by tam mělo být teďko? Šup. Ano, to je ono. Tak tady vidíte, jak to je podle zlatého řezu. Zlatý řez si můžete pamatovat dobře, protože historicky jsme zlatý řez v našich dějinách provedli v době dávné, a to je rok 1618. Druhá pražská defenestrace. Vyhodili jsme Klamartinice a Slavatu z okna, včetně Kalamářníka neboli Písaře. Všichni tři letěli z Pražského hrada z druhého patra, nezlomili si nic, protože spadli do hnoje. Úplně jako dneska. Komunální odpad a volby, to je to samý. Tak, a teď si představte, když uděláte tady základnu pyramidy jako jedničku, ta půlka té stěny, to znamená, že je základna 2x2, tak když tady nahoru tu stěnovou výšku označ, tak vám vyjde 1,618. No a tady, když uděláte odmocninu z 1,618, tak máte 1,272, já si to pamatuju, až to denně já mám na kalkulačce. A představte si, že všechno, co se v našem světě kolem nás děje, se řídí těmito čísly. Dokonce je tam i číslo pi, což je v poměru 22:7. Protože když byste si chtěli postavit pyramidu, tak nikdo neumí mít metr, kde je 1,618. Takový metr neexistuje. To je jenom Bůh takhle umí měřit. A tak Egypťani hledali, jak by našli celočíselné poměry, aby to vycházelo přesně na jedničku. Takže když uděláte výšku pyramidy takhle, tady číslo 7, tak základna vám vyjde potom 11. A je to. Takže když máte sedmičku výšku, tak pak máte 11 základnu. A ta stěnová výška vychází 8,9. A je to. Pamatuju si to, kdekoliv jsem schopný pyramidu i postavit takhle z papíru a dokonce ji umím postavit i bez těch čísel. A abyste mi věřili, tak já vám rozdám hned papírky, protože se pomalu chýlíme k hořkému konci, přátelé. To je, vy nechodíte do vlastně univerzity třetího věku, protože nejste penzisti nikdo. Tady v Čechách za chvilku nebude už nikdo penzista, tak prosím. Je to z toho důvodu, protože důchodci pohrozili vládě, že jestli nepřijmou důchodovou reformu, tak jak ji slibovali před volbama, tak neumřou. Jo, a tím se zhroutí vláda velmi rychle. Takže přátelé, vůbec se ničeho nebojte a tady máte návod, jak se taková pyramida dělá. Z druhé strany potom máte popsané ty poměry, protože vím, že si děláte poznámky a usínáte u toho už teďkon večer. Takže teď si představte, kde se takový číslo φ,
takzvaně, když něco člověk pochopí, řekne fíha, čili my to používáme. Tak toto číslo, kde se vzalo, no podívejte se, tady je loděnka, což je šnek. A představte si, že každá další spirála je vzdálená 1,600krát dál od středu. A dokonce logaritmické spirály mají tu vlastnost, že když tady uděláte tečnu, tak je tam konstantní úhel v celé té ulitě. Neviděli jste tyhle tvary už náhodou u spirálních galaxií ve vesmíru? Viděli? Jasně, že jo. Dokonce, když vám vykývou se, vy všichni máte určitě akcie koupené na burze, tak výkyvy fungují taky 1,618 časově poměru od poslední propadu na New Yorkské burze. Jo, takže vidíte, že krásně nám to jde. Poprosím ještě o další, jo, ještě jedna důležitá věc. Když položíte vejšku pyramidy do té základny a obkroužíte to dokola, tak se vytvoří obvod úplně stejný, jako má pyramida čtvercová. To znamená, že když byste výšku pyramidy položili do základny a roztočili, tak obvod toho kruhu, čili kuželou, je úplně stejný jako čtvercový pyramidy. No a takže poprosím o další obrázek. A ještě zbylo. To je nádhera. Tak. Takže vám chci říct, že vlastně pak existují další úrovně, jak přecházet v různé dimenze. Proč byla pyramida postavena? No to je jednoduchý, jako je jeden duch. Pyramida byla postavena, protože čtyřka symbolizuje hmotný základ. Trojka symbolizuje vesmír. A když si vezmete, jsou čtyři stěny, takže 3×4 je 12. A pak si spočtete, že 4 + 3 je 7. Takže je 7 planet základních viditelných očima a 12 zodiakálních znamení. Čili celá pyramida ukazuje vesmír. Další věc, že ukazuje číslo pi, to znamená poměr mezi výškou a obvodem pyramidy, vychází na číslo pi. No bodeť ne, když jsme řekli, že základna pyramidy je 11. No tak kolik je 11 a 11? 22. A 22 děleno 7 je zjednodušený číslo pi. Zlomek 22 lomeno 7. A když to doděláte celý, tak je to vlastně 2 pi r vlastně vzoreček. Já s tím nechci komplikovat, je už pozdě večer. Ale fakt to funguje. A teď si představte, že tadyhle to první vychází vlastně, že čas a duch jsou úplně základem toho všeho. Druhý, plocha, je prostor a hmota. Prostor je daný plochou a když vjedete směrem do místnosti, tak vytvoříte krychly. Vidíte to? A víte, jak vypadá Pythagorův trojúhelník? No to je přece poměr stran 3, 4 a 5. No a to je Pythagorův trojúhelník 3, 4 a 5, protože 3 na druhou plus 4 na druhou se rovná 5 na druhou. A když uděláte úhlopříčky u čtverce, tak vám vyjde odmocnina ze dvou je 1,414. Jinak 1415 je upálení husa. Jinak roku 1414 vyšel z Čech. Všechny důležité dějiny v našem národě a datumy se dají převést na geometrii. Protože víte, ono je to tak. Víte, co je alchymie? Já jsem vlastně alchymista. Ál je všechno a chymie je svět. A to je jako filozofická fakulta. Filius je slovo milovat. A sofia je moudrost. Tak filozof má milovat moudrost. Pak nechápu, proč ty lidi střílejí. Protože vědí, že násilí zase vede k násilí. A dokonce, že když si člověk vezme sám život nebo život jiným lidem, tak bude reintegrovaný. Takový bytosti se už znova neinkarnujou. To končí. To je finito la comedia. Rozumíte to? Protože jako my jsme tady ve škole boží. A když se porušíte zákony vesmíru, no tak za to musí být odplata nějaká. A to se jmenuje karma. Karma je Karel Macháček plynového ohřívače. Jo, trošku přihřejete si vodu, aby vám nebyla zima. No. A teď si představte, že existuje ještě čtvrtý rozměr, ten tady nemám uvedený, abych vás neděsil, ale on tu je skrytě. Protože vy, když chcete zjistit, v jakým jste rozměru, tak můj tatínek říkal, no,
Když chceš zjistit, jak je Rudolfovo číslo pi, k tomu ti stačí vlastně kredenc. Otevřeš kredenc, tam jsou hrnce a kastroly. Vezmeš si provázek, uděláš si obvod a pak si to zkusíš, kolikrát se to vejde na šířku toho hrnce. A já jsem totiž, když jsem to poprvé slyšel, jsem říkal, to není možný, malý hrnce mají malý pí a velký hrnce mají velký pí, jsem říkal tatínkovi. A on říkal, já ti to nebudu vysvětlovat, ty kluku pitomá. Dal mi pohlavek, dal mi špagát a musel jsem všechny hrnce přeměřit, i ty malý, i ty velký, že to stejný. A dal jsem mu za pravdu, ale já měl pravdu, protože po pár letech jsem studoval kosmologii a představte si, pí není konstanta. Ale já to už věděl jako dítě. Ale dostal jsem pohlavek za to, protože tady na Zemi se všechno musí vtloukat do hlavy, abyste to pochopili. Protože i hlava je kulatá, pak jsem to pochopil, že vlastně proto je hlava kulatá, protože to pí, píp, rozumíte. A teď si představte, já vám to teď dokážu. Představte si, že máte globus, ten je kulatý, jako hlava. A teď, jak je definice pí? No pí je jednoduchý, to je tady napsaný, že je to poměr mezi obvodem a průměrem. Je to tak? No tak mám, tady si představte, že mám zeměkouli a teď mám zeměkouli a obepínám ji nejkratší spojnicí. No normálně nejkratší spojnice je to vevnitř, přes zemi, to nemůžu. Tak půjdu vrchem. No a tak když se kouknete, tak země je kulatá, takže nejkratší spojnice dvou protilehlých bodů je půlkruh. A kolikrát se vyjde půlkruh do kruhu? Dvakrát. Takže pí na 100% zakřiveným vesmíru je 2. A teď si představte, že existuje ještě pí, který je jiný než 2, je větší než 3,14 a zároveň popisuje při otevřeném vesmíru. Existují dva vesmíry. Vesmír statický, to jsme tady my, kde to je rovina, že jo, to je krásně vidět, to pí 3,14, 15, 9. Ale existuje potom ještě případ, přátelé si, že budu vyrábět palačinky. To je docela dobrý, každý bych vám udělal dneska palačinku. A když bych ji sundával z toho palačinkovače, z té pánvičky, tak bych ji chytil za dva protilehlý body. A ona, jak je ještě elastická, tak se prohne. A tohle se prohne takhle dolů. A vytvořím tvar, který vypadá jako sedlo na koně. To obepíná koně a řemenem je to dole zachycený, aby při jízdě za roh jezdec nespadl do strany. To chápeme, že aby se nesvést takhle ostřejou silou. A pak je to ještě zvednutý dopředu a dozadu, když kuň se rozjíždí nebo brzdí, tak aby taky nesjel dolů. Víte, jak je to? Kuň by se rozjel a jezdec by spadnul. Tak proto je to vzadu, zarážka je tam. Přední a zadní. A teď, no ne to, já vám něco povím. Když zjistíte, že sedíte na mrtvém koni, musíte se sednout. Starý indiánský přísloví. My už dlouho sedíme na mrtvém koni. Jenom to nikomu neříkejte. Oni si myslí, že někam jedou. Ty kole. Tak teď bacha, teď to přijde to důležitý. Když vezmete tu amuletu, tak se vám prohne takhle, ale ona se prohne i kolmo na to. A když to je přesně tvar hyperboly, to je nepřímá úměra, to je takový tenhle ten tvar, a vy byste dokázali z toho sedla vykroužit válec, tak ono vlastně to sedlo to obepíná takhle, vidíte, teď tady, tudy, nahoru a teď tady dolů zase. Takže vznikne sinusovka, která je rozvinutá kolem. A ta je delší než tahle spojnice. A víte kolikrát? Pětkrát. To znamená, že číslo pi může být mezi 2 až 5. A neslyšeli jste o poměru oběžných dob Jupitera a Saturna? V poměru do 60 dvakrát se vešel Saturn 30-letej a 12-letej se vešel do 60 pětkrát. To je totiž základní princip celého vesmíru. Teď jste na to přišli. Jo, proto jsou v rodině potřeba 2, který mají 5 údů. Některý mají i 6 v rodině, jo? To nechci říkat který. Takže máte hlavu, ruce a nohy, to je těch 5, čili je pentagram mužský, pak je ženský, ten je otočený vzhůru nohama. To se říká, že někdy ďábel, protože kam nemůže čert, tam pošle ženskou. Ale to je proto, že ženy myslí jiným způsobem než muži. Oni myslí emotivně, oni myslí pořád jenom na lásku. A muži myslí jenom na to soupeření s jiným sokem o tu lásku. A proto se muži a ženy nemůžou nikdy dohodnout, protože mezi nimi je poměr zase 2:5. A teď, když se kouknete na to, tak teď vám chci říct tajemství. Vesmír je definovaný celými čísly.
A vy už jste domů, že jo? Já jsem to věděl. Ale my zamykáme dole, takže je to dost zabezpečené. Když máte přímku, úhlopříčka přímky, to je něco, co by mě už zabili geometři. Jak může existovat úhlopříčka přímky, když nemá plochu? No nemůže, protože úhlopříčka přímky je totožná s tou přímkou. Je to jasný, protože tam je úhel nula. Zatímco, když to takhle odevřeme, tu jedničku, tak tady úhlopříčka je odmocněna ze dvou. Ale já vím, že musí to být vždy, úhlopříčka je vždycky odmocněna, protože to může Pythagorova věta. Takže když odmocním jedničku, tak je to zase jednička. To je speciální případ. No a jak vypadá odmocnina v bodu? To je vtip, to je nahoře. Rozumíte, my jdeme do bodu alef, to je z hebrejštiny, to je počátek všeho. Je takzvaný singularita, se to jmenuje. Opakem singularity je nekonečno. Infinity. Singularita. Vy si říkáte, ten Áďa je opravdu blázen. Já se všem omlouvám, ale počkejte, to když pochopíte, tak víte všechno. Chcete do věčnosti, musíte projít bodem. A bod má tu vlastnost, že jeho úhlopříčka je odmocněna z nuly. A co je odmocněna z nuly? Zase nula. Nici a prostě by v podstatě ve chvíli, kdy jste ničím, tak máte všechno. Když máte v sobě úplný ticho a klid, tak máte přesně to označení, které tady nahoře je. Vy si řeknete tak, proč ta Áďa zařadil takovouhle divnou fólii, protože ono je to ank. Všimněte si, tady je ta přímka a tady je ta nula, střed. A tohle je omega. A tady, když k tomu uděláte takhle čárku dolů, tak máte ank, kterým oni dokázali přecházet do jiných dimenzí. To byl klíč. To byl klíč ke startování UFO. To znamená hlava, ruce a tělo dolů. Vidíte, že to je ank. Úžas prostě. A vy, když umíte projít středem kruhu, tak teď vám to řeknu, u nás v Jinonicích máme moderní kolotoč. Už jsem to říkal posledně, to strašně zajímavý. To je vám udělaný zajímavý zařízení. My, když jsme byli děti, tak měli kolotoč, kde byly těch šest sedátek, takhle těch laviček, a mělo to prostředku osu. Nic nevyčnívalo mimo ten vnější obvod. Dneska vymysleli kolotoč, který má šest madel, který jsou půl metru, takhle veliký tyče ocelový, aby když někoho trefí, tak se nevohla. A normálně nejdřív přijdou maminky a posadějí tam děti. Tím to začíná. Pak jedna maminka se obětuje a začne kolotoč roztáčet. Jo. To je ještě docela zajímavá část. Za dvě minuty říkají děti, víc, víc, rychleji, rychleji. Maminka už nemůže a odskočí od toho kolotoče. A některý ale neodskočí, dostanou hned madlem. Jako, jo. Což je, a ty děti se tomu smějou, maminky už ne. A pak jedno dítě se obětuje za ostatní a vleze do prostředka toho kruhu a začne to roztáčet ještě větší rychlosti, než stihla maminka. Jo. Pak už jenom visej děti buď za ručičky nebo nožičky, podle toho, jakou formou tam seděj. A buď odletují, což je v podstatě záchrana, a nebo se snaží šest matek zachránit svoje děti. Já jsem nikdy svoje děti na ten kolotoč neposadil, jako, protože jsem technik. Tak takhle vypadá život, přátelé. Vy se nejdřív děláte radost někomu a za chvilku zjistíte, že tím, čím to začalo, to taky skončí. A to je blbě. Takže já jsem vždycky, když už jsem dětem dovolil na ten kolotoč vlézt, protože to chtěli taky, tak jsem řekl, posadil jsem je do prostředka. Pak můžete pozorovat tu scénu s velkým humorem, protože na vás nepůsobí ani přitažlivá, ani odstředivá síla. Vy ani netočíte, takže vás nikdo nepošlape, kdo šel točit za váma. A je to nejbezpečnější místo. Jedině se může stát, že váš vestibulární systém časem začne mít problém. Zvlášť, když to dítě pak vezmete z toho prostředka a postavíte ho, tak ono furt takhle do strany. Ale my lidi po našem životě budeme stejně zmatený, až budeme odcházet. Tak, takže teď už to všechno víte a teď vám řeknu, jak vypadá úhlopříčka ve čtvrtém rozměru. Tak, já vám budu napovídat. V nultém rozměru odmocnina z nuly. Jo? První rozměr odmocnina z jedný. Druhý rozměr plocha odmocnina ze dvou. Třetí rozměr odmocnina ze tří. Jo? Jak vypadá ve čtvrtém rozměru? Tak, prosím vás, odmocnina ze čtyř. Chápete to? Kolik to je? Dva. Výborně.
A teď vám chci říct, naše dějiny se odehrávaly na základě toho, že jeden den je 1000 let a 1000 let je jeden den, což je trochu šalamounsky řečeno. Všechny tyhle ty dějiny úvratě máme my u nás. Podívejte se. Od mocnina z jedný roku 993 došlo k tomu, že Přemyslovci vyvraždili Slavníkovce. To je jedna velká katastrofa. Libice, kdyby vás to zajímalo. Vršovci s tím spolupracovali a za to dostali državy. Prostě u nás se přebírají statky vždycky, že někdo dostane přes držku. A většinou ten, co pracoval. Jo, nikdy ten, co nepracuje, není za to potrestaný. To nevím, jak je možný, ale je to tak. Protože to je výchovně nápravná skupina se zvýšenou ostrahou, tak kde žijeme. 1415, upálení mistra Jana Husy. Souhlasíte se mnou? Další dějiny události. 1732, co myslíte, že bylo? Existuje důležitá věc, a to je, narodil se asi o 10 let předtím Josef Dobrovský. A byl to počátek národního obrození, kulturního národního obrození, byl Pelcl, Dobrovský a Dobner. Já jsem byl 25 let předsedou společnosti Dobrovského po revoluci. Tak o tom něco vím. To je tady to. No a teď rok 2000. Sami víte, v roce 2001 spadly dvojčata v Americe, protože jsme překročili ten inflexní bod. A chci vám říct, že další rozměr existuje ještě od mocnina z pěti. A to je, když vám to nevychází, přidej jedničku. Jo? Od mocnina z pěti, to bych Mirko vám mohl tady po něm chtít, prosím tě, Mirku. Já tady mám kalkulačku. Tak, a jestli by si udělal, prosím tě, pětku napiš, udělej z toho odmocninu a přičti jedničku, tak, a viděl to dvěma. Děleno dvěma. Rovná se? Přátelé, tady se podívejte, já to nevymažu. 1,618, přesně. Takhle se to počítá. Odmocnina z pěti plus jedna děleno dvěma. Vyjde slovutný rok 1618. A takže když dáme další obrázek, teď se... Odmocnina z pěti, jo. Ano. Plus jedna. Plus jedna. Lomeno dvěma celý, jako zlomek. Tak, prosím další... To je kvadratická funkce. Ano. Tak a teď, když se kouknete, tohle je poměr oběžné doby Jupitera. Pardon, on je to vzhůru nohama, tak to je Uran. Tady je Uran, tady je Saturn a Jupiter. Představte si, že když začnete dělat geometrické tvary, tak vám vyjde tady. Tady vyjde osmiúhelník. Jo, to znamená, že tam, kde se to protíná, když uděláte takhle vlastně osmiúhelník, tak tam je ty všechny poměry oběžných dob jsou geometricky zobrazitelné. Je zajímavé, že tuhle knížku jsem objevil přibližně 2 měsíce, co jsem na to přišel sám. To se mi děje normálně. Vždycky na něco přijdu, a pak jdu do své vlastní knihovny, odevřu to a směje se mi to do obličeje. Proto nemám ego. Jo, takže to je dobrý, takže můžeme další. Tak, a teď vám chci říct, přibližně před 10 lety tady jsme slavili moje padesátiny a ještě v ten samý rok zemřel Zdeněk Hajný. A o 2 roky předem, čili už je to 12 let, jsem mu věnoval tuhle krychli ze 4. rozměru. Než půjdete domů, musíte si tam strčit hlavičku, zaspívat si. Je to vlastně vyrobeno, to je totiž, ono se to jmenuje strašně hezky, hypercube nebo hyperkrychle. A má to, tady to, co vidíte, je tamhle ze zrcadel udělaný. Tam za rohem, je to skovaný, aby tam každý nelez. A protože jsem tohle ty přednášky tady dělal a snažil se vysvětlit, jak vypadá 4. rozměr, a vždycky ty lidi šli domů a už nikdy nepřišli. Tak jsem jim řekl, když přijdete příště, uvidíte, jak vypadá 4. rozměr v praxi. Tak se tam zkuste podívat, protože tam uvidíte jenom Boha. Nikdo jiný tam nebydlí v Hypercube. A tady je ta úhlopříčka přesně 2. Takže si změříte tu jednu stěnu a tam dovnitř metrem zjistíte, že to souhlasí. Představte si, že jde zobrazit v naší dimenzi. Takže kdybychom chtěli z našeho poznání současnosti něco tady zanechat svým předkům nebo zadkům, jak se říká, předci, zadci. Víte, já proto chci být ve všem začátečník, nikdy nechci být konečník.
protože myslím, že to je mnohem zajímavější. A. Takže chci vám říct, tady ten celý cyklus vidíte a přesto tam existuje odmocnina z 5+1/2. Ona se musela trochu svrknout. A teď se podívejte, další obrázek. Tedy jsem si tady, tak, všechny posvátné stavby, na celý, to je katedrála v Chartres. Víte, jak tam schořela střecha nedávno? Nebo Notre Dame? Já nevím, kde to bylo. Notre Dame. Tak všechny tyhle tady odmocnění tří, rozumíte? Tadyhle je ještě bludiště udělaný, který zase odpovídá posvátné geometrii. Je tam 7 cest. Všechno, co bylo postavené v renesanci, všechno, co bylo postavené v baroku, všechno odpovídá posvátné geometrii. To, o čem jsme si dneska povídali, je vlastně dědictví Egypta. Protože stavitelé katedrál pochází od doby ne Šalamouna, ale odvíjeli ty stavitelské bratrstva středověký hutě, odvíjeli všechno od starého Egypta. A tehdy se stalo, že bylo město Amarna, slyšeli jste to někdy? A to postavil nějaký pan Achnaton, přibližně 1500 let před naším letopočtem. Když vybouchla ta Théra, tak vlastně přitom se dali Židé do pohybu, odnesli to vědění a vlastně všechno, co máme dneska, víme vlastně z té doby. Tak, další obrázek. Takže, podívejte se, jsou 3 základní hybatelé. Jeden hybatel se jmenuje Velký architekt Všehomíra a ten má na starosti odmocninu ze 2. Dokonce tady můžete vidět vlastně posvátné oko namalované. Tady se dá kružítko, uděláte jeden půl oblouk, čtvrt oblouk druhý a tady uděláte malinkatej vevnitř a je to. Poměry 7:10. Cheopsova pyramida má 7:11 kvůli pí číslu. Tak. A čtverec je člověk a zároveň země. Kruh je vesmír a duch. A tam máte k tomu ty čísla. No, tak tady vidíte, že bylo 12 učedníků, 13. byl Kristus a další číslo je 14. A tenhle poměr vlastně pak vychází třeba, existuje 1,618, přeskočila se 17. Všechny čísla, které rozhodují o vesmíru a geometrii, jsou jenom čísla od 1 do 19. Víc jich není. Tak, další. Tak, a teď tady vidíte to, co jsme si dělali před chvíličkou tady na kalkulačce, tak jak to jde dobře, když už jsme si to zkusili, že to funguje. I tahle hloupá kalkulačka za 100 korun u Číňanů to umí spočítat. Tak, podívejte se, když chcete napsat číslo pi, tak vám k tomu stačí číslo 1, 3, 5. 355 děleno 113. Vám vyjde 3,14, 15, 9 a nějaký drobný. Je to na 0,5 míst Rudolfovo číslo. Když to chcete méně přesně, tak je to 22 děleno 7, to je poměr Cheopsovy pyramidy. A teď bacha. Víte, jak dělali ty šutry, z kterých stavěli tu pyramidu? Pomocí kružítka. A pravítka. Nic víc neměli. Ani nepotřebovali, protože oni uměli udělat poměr, protože ten poměr té pyramidy je tak, že je tam poměr zlatého řezu. No takže prostě normálně tady vezmete základnu, pak si uděláte čtverec, a když kolem něj, kolem toho čtverce, tady přes tu úhlopříčku odmocnina s 5/2, uděláte kruh, tak vám vyjde přesně poměr zlatého řezu. Tam byl předtím jeden čtverec a jeden kruh. A teď jsou 2 čtverce a jeden kruh. Protože všechno je duální, mužský i ženský princip. A tohle jasně dokazuje. A tohle číslo už není číslo velkého architekta, ale to je číslo velkého stavitele. Stavitel je Bůh. Ten, kdo je architekt, je ale ten, který umí tu stavbu postavit, protože zná proporce. Rozumíte? Architekt potřebuje jenom umět čtverce dělat, aby postavil lešení, všechno je čtvercatý. Geometr má kružítko, protože rozumí kruhu a pomocí odpichovátka předává z modelu věci na tu stavbu. Musí ty poměry být furt stejný, jako na to malý modelu, tak to velký taky musí být. A proto se narodil vlastně Syn Boží jako velký geometr. Duch svatý je velký architekt. Ten není nikde vidět. Architekty nepotkáte, ale oni nejdřív měli vizi. A ve velkém duchu, jak říkali Indiáni, je velká matka země,
je velký vesmír a je velký duch. To je ta svatá trojice. Křesťani z toho udělali Otec, Syn a Duch svatý. Rozumíte tomu? Ale Egypťani měli Osiris a Isis. A pak měli Ankh, který přenášel vlastně ty všechny rozměry. Čili ty principy jsou pořád stejný. Vůbec se nic nezměnilo. Nejde dneska v tom večeru, abyste všemu rozuměli. Ani já všemu nerozumím. Ale ve chvíli, kdy umíme věci pojmenovat, tak s nima můžeme zacházet. Ve chvíli, kdy s nima můžeme zacházet, tak si umíme představit. Když si umíme představit, umíme je stvořit. Musíme mít vizi. Budoucí svět, když nebude mít vizi, tak už nebude. Tomáš Garrigue Masaryk říkal, že národy žijí do té doby, dokud ctí ideály, kterými vznikly. A když je přestaneme ctít, umíráme. A já vám chci říct, že vlastně můžeme být pyšní. Náš národ má jednu důležitou vlastnost. Neví, kde je doma. Proto zpíváme, kde domov můj, kde domov můj. Proč to bylo tak atraktivní? No, protože jsme cizinci ve vlastní zemi a to se nezměnilo za staletí. Nic nám nepatří. Všechno patří Evropským měnovému fondu, přátelé. Jo, protože my jsme měli zlatý poklad, 100 tun. A víte, kde jsou? Skončili nakonec nejprve ve Francii. Pak, když napadl Hitler Francii, tak to skončilo v Anglii. Tu se nepodařilo Hitlerovi nikdy dobít. Ale ještě než tam posílali Fanswau, tak si pan Hitler stěžoval, že to zlato zůstalo v Anglii a že to ale patří Sudetům. Tak co myslíte, že anglický úředník udělal? Napsal mu, že je to pravda. A on řekl, no jo, ale já ho chci, to zlato. Tak ho loděma z Anglie dovezli do Německa a pak teprve začali bombardovat Londýn. Tak jsme přišli o náš národní poklad, který tady lidi sbírali, když sbírali na Národní divadlo a tak dále. Ty peníze byly podložené zlatem. A víte, jak to pak dopadlo? No, ono se pak zjistilo, že vlastně, když osvobozovali Německo Američani, tak jeden ten mukl si vzpomněl, kde viděl, že ho ukládali. Pač jedna bedna se jim vysypala, vypadly z toho zlatý cihly, tak věděl, že to tam je. Jinak všechny ty lidi zase postříleli a tenhle to viděl, ale nevšimli si, že to viděl. A ten to pak nabonzoval Američanům a ty Američani tam dojeli, vlezli do toho lomu nebo dolu a fakt to tam bylo. Tak to všechno odložili, odvezli do Ameriky. No a v roce asi 78 nám to všechno vrátili mimo reparace Spojených států, který si z toho odečetli veškeré náklady, které měli s tím, že zasáhli v Evropě. A takže nám vrátili z toho 18 tun. No a protože Slováci v těch původních 100 tunách, když se rozdělala republika za Klauze a Mečiara, tak si vzpomněli, že měli 12 tun, tak je chtěli, jinak, že se s náma nerozdělí nikdy. Nerozdělí. Takže jsme jim 12 tun vrátili. Zůstalo nám z 18 tun 6 tun. A ty jsme vyměnili za slavného Klauze, za cenné papíry, no tak za Tošovského, dobře, jsme je vyměnili, přátelé, za cenné papíry těch dvojčat, co spadly v roce 2001. Takže máme opět, jak mi já říkám, holou ryť. Jo? Takže dopadli jsme dobře, protože už nám nemají co vzít. Chápete to? Víte to, máme nejlepší politiky na světě, protože už nás neobsadějí nikdy. Protože už není co vzít. Ale my máme jednu věc. My víme, kde je náš domov. My jsme vesmírňani. My vůbec, jak říkal Kristus, naše království není z tohoto světa. A v tom je to tajemství. Že my vlastně víme, že ten domov nemáme tady. My jsme totiž nepatřiční. My sem v podstatě trošku nepatříme a zpoza tak cítíme zatím. Takže chápete, tohle to je nárys. Všimněte si, že všechno je tak jednoduchý. Kruh, trojúhelník a čtverec. Další obrázek. Tak, a teď si představte, když vezmete kruh a čtverec a nevezmete celý, ale jenom čtvrtku, tak si představte, že jde poskládat jeden velký čtverec, nebo já to vezmu od malička. Tady uděláte jeden krát jeden čtvereček. Vidíte ho? Pak uděláte jeden krát jeden nad tím. Máte dva, to je ta dualita, mužský, ženský princip. Pak k tomu uděláte čtverec, který má tu základnu stejně velkou, co je 2x2. Takže máte jeden krát jeden, jeden krát jeden. Pak máte 2x2. No tak tomu se hodí hned nahoru čtverec 3x3.
Udělejte k tomu další čtverec. To znamená 3 plus 2 je 5, takže 5 krát 5 se sem vejde. No a pak 3 a 5 je 8, takže 8 krát 8. A k tomu se vejde další 5 a 8 je kolik? 13. Světe, div se, když vezmete ty jednoduché tvary, jeden duch je tam. To není jako v parlamentě, kde je mnoho duchů. Jo, tam straší. Jo, viděli jste interpelace? To si musíte vzít normálně plivátko k tomu, abyste to mohli sledovat. A Švejka, aby vám ještě vysvětlili, co se máte chápat. To je strašný. Takže vám chci říct, a představte si poměry těch čtverců mezi sebou, časem se dostanou do poměru 1,618. Přišel na to nějaký pan Linné, který zjistil, že existuje filotaxe, že se i dokonce kruhy stupně řídí tímhle zákonem. Celý vesmír, všechny galaxie mají tenhle ten tvar. Nic jiného v celém vesmíru neexistuje. A to je poselství starého Egypta, přátelé. Protože kdo zachovává proporce, to znamená zlatý řez a zlaté číslo, tak má dotyk věčnosti. Protože celá ta řada se dá popsat jednoduchou rovnicí. Y se rovná 13 krát z fi na entou a n je od v celém oboru reálných čísel, od záporných do kladných. I do kladna můžete dojet s tím. Jo? Záporky. Takže podívejte se, logaritmická spirála spojení člověka s vesmírem, cesta znovu zrození. Dokonce jedničku, když vidělíte nulou, máte hned nekonečno. Tady. To je ten výsledný číslo. Jo, a to je takzvaná Fibonacciho řada. Takže prosím, ještě další obrázek. Jinak 0 děleno 0 nahoře je 1, přátelé. No. To je jednoduchý. Řeknu vám to jako dceři, která chodila do druhé třídy základní školy. Jmenovala se Jana a jmenuje se stále Jana. Přišla jednou a řekla, tatínku, nulou nejde dělit. Já říkám, holčičko, oni to neumějí matematici jenom zapsat. A jak je to možný? Říkám, to je jednoduchý, Jani, seš chytrá. Holka, podívej, máš koláč, jeden. To je jako ten talíř, už mi zmizel, jo, je tady dobrý. Tak. Rozkrojíš koláč na půl. Jedna polovina koláče se vyjde k druhé polovině, jako ruka k ruce. Vidíte to? No tak pak vezmu půlku koláče, rozkrojím to na půl, mám dvě čtvrtky. Zase se to vejde k sobě. Skončím při svém dělení na polovinu, to je takzvaný půlení intervalu, až se rozříznu mák jeden na půl. Půlka máku se vejde do druhého půlky máku, pak čtvrtka máku a může do nekonečna. Kolikrát se vejde ta jedna stejná část do té stejné části? Jednou. A proto se nula vejde do nuly taky jednou. Přišla dcerka druhý den ze školy a řekla, tati, už nechci, abys mi radil, protože nejenom, že se smáli děti, ale i paní učitelka. Říkám, a můžu jít na rodičovské sdružení to vysvětlit? Nesmíš. Řekla mi, že si budu takovéhle věci říkat, takže už nesmím do té školy chodit. Takže vám to chci říct, že je problém s tím, že kdyby to uměli vysvětlit tak, že by to dítě pochopilo, ono nulou dělit jde, jenom vyjde problém, že když vydělíte jedničku nulou, tak je nekonečno. A to nemáme na to zápis. No a ještě vám řeknu, podívejte se, na to je krásný příklad ohledně, protože matematici s vesmírem si nevědějí do dneška rady. Ví, že vesmír je nekonečný, co s tím? A tak já nevím, je půl desátý nebo ne? Koukněte na hodinky, já myslím, že je půl desátý. Kolik? Tak v půl desátý končíme, jo. Takže jenom vám ještě řeknu, jak to bylo s panem Hamiltonem. To je děsně vtipný. Vám, že vám to přijde stejně zajímavý. Existuje hotel, který je nekonečně velký ve městě. A teď se stane, že hotel je ale úplně obsazený. A najednou prostě se stane, že v 10 hodin večer zazvoní na ten hotelový zvonek u dveří někdo a přijde jeden host, takový náhodný, že celý město je obsazený a že to je prej nekonečně velký hotel tady a že ho můžou ubytovat jakýkoliv množství lidí. On říká, pan Hamilton zachová úplný klid jako recepční, vojde do té vedlejší místnosti, kde má místní rozhlas a říká, žádám všechny ubytované, aby omluvili, máme tady jakýsi technický problém a když nám s tím pomůžete, zvládneme to. Zkuste se přestěhovat do o jedno větší číslo, než máte číslo pokoje. Děkuji vám. Pak jde k sudu, tam má jenom klíče od čísla 1. Vezme klíč 1 a dá ho tomu nově příchozímu a ten se jde ubytovat do pokoje číslo 1. Rozumíte tomu?
Protože je to nekonečně velký hotel, tak jako musíte mít ale něco reálného. Reálná je ta jednička, kterou vždycky přičtete, k něčemu vyjde to prostě. Jo. A no jo, ale ráno, těsně před snídaní, to je v nějakých 7 hodin, 8 hodin, zazvoní znova zvonek a přijede nekonečně velký autobus s turistama. A říkali, všude je obsazeno, vy jste prý nekonečně velký hotel, ubytujete tady jakýkoliv množství lidí. Pan Hamilton opět zachová pravý anglický klid, odejde do vedlejší místnosti a zavolá tím místním rozhlasem. Žádám všechny ubytované, aby se přestěhovali do dvojnásobného čísla pokoje, kde bydlí těsně před snídaní. Děkuji vám. A pak ubytuje ten celý nekonečně velký autobus do lichých čísel. Čili vidíte, že pro nás astrofyziky a lidi zabývající se nekonečným a vesmírem vůbec není žádný problém. Proto já všechny rodinné problémy řeším se stejným humorem. Nikdo mi nevěří a všechno se to dá vyřešit, přátelé. Takže pan Hamilton se to jmenuje. Hamiltonův hotel, je to z teorie čísel. Tak. Takže poprosím další obrázek. Tak, teď přijde svatý grál. Já normálně ten obrázek ještě ukazuju, že má tady takhle skutečně hubičku. On to možná, není tam ještě další, prosím tě, klikni, jestli tam není, ne, není už. Zpátky. Tak. Podívejte se. Tadyhle máte stupně 0, 30, 45, 60 a 90. Dokonce jsme slyšeli o tom, že rozkymácení zemské osy funguje jako půlka 45, to je tady, jo. Všechno ve vesmíru, kdybyste se ptali, kdo jsou bohové, to jsou ti, co umí geometrii. Ne proto, že by za to byli zkoušeni ve škole, ale oni ji používají jako magii. A ta magie je tak vtipná, že kdybyste chtěli si vytvořit svoje goniometrické funkce, jako sinus, kosinus, tangens a podobně, tak vám stačí tenhle geometrický náhled a kružítkem si odpichovátkem odeberete ty rozměry a nemusíte umět nic. Ale vy už dneska víte, že tohle je úhlopříčka krychle ze čtvrtého rozměru, to je ta skleněná tady, jo. Tohle je úhlopříčka krychle, normální v naší dimenzi. Tohle je úhlopříčka čtverce a tohle je úhlopříčka přímky, neboli přímka. Všechno rozdělení kruhu na počty je daný jenom poměrem vlastně těch odmocnin, který vůbec nemusíte znát, dokonce Řekové je nazvali i racionální, čili ratio je rozum, čili jsou to nerozumné čísla. A právě tyhle ty nerozumné čísla mají jednu zajímavou vlastnost, že když toho uděláte půlku, tak máte rovnou hodnotu toho sinu nebo kosinu. Tohle to je kosinus a tohle to je sinus. A když byste hledali úhel, který je 54 stupňů, to je tady, anebo 18, což je tady někde, tak na to funguje, prosím vás, zlatý řez. To vám teď nebudu ukazovat, protože to mám to už jsem pak dokreslil do tady té folie, ale vlastně to je nejzákladnější a všechny tyhle ty čísla vlastně v podstatě můžete najít i u egyptských pyramid. Oni jsou tam skrytý v těch poměrech, těch jednotlivých hran nebo stěn. A vlastně ti staří Egypťané nám chtěli říct, jestli chcete v životě dobíjet energii, tak ji musíte dobíjet na základě geometrických proporcí. Podívejte se, co tady ten Zdeněk vymyslel nahoře. Tahle střecha má přesně proporce Cheopsovy pyramidy. Je to prostě úžasný, protože on byl umělec. Jediný, kdo zachoval povědomí o zlatém řezu, jsou umělci. Takzvaný kánon se to jmenuje. Dokonce i poměry hudebních tónů odpovídají molové ladění, když jste úplně na mol, tak zpíváte v molu. Kdo je tvrdý, tak zpívá v duru. To je 1:2, 1:4 a takový tvrdý ladění. Zatímco tamto je 1:5, to je mnohem jemnější. Prosím, další obrázek. Už finišujeme. Tohle vám dneska vykládat moc nebudu, protože to bychom museli být ve 3 hodiny odpoledne nebo ráno v 8. Ale tohle je takzvaný Pascalův trojúhelník a říká o tom, že to je generace, jak jde genetika. Jedna generace, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá, desátá, jedenáctá, dvanáctá, třináctá, čtrnáctá, patnáctá, šestnáctá, sedmnáctá. Jestliže vy budete mít děti, stačí, aby každý z rodičů měl jako jeden pár, dvě děti, tak 17. generaci bude 66 000 příbuzných.
Když se to rozjede ještě o kousíček dál, což je úplně šílený, tak když máte 30 generací, tak jsou všichni se všema na zemi příbuzní. Všichni jsme příbuzní s každým, na koho se podíváte. Tak, další obrázek. Prosím vás, československá vlajka má tvar vyrobený pomocí pentagramu. Takhle je konstrukce. Obkreslil jsem to z prvorepublikové encyklopedie. Ta encyklopedie se jmenovala Encyklopedie Jana Amose Komenského. A umím to udělat i s kružítkem. Je to jednoduchý, ale nebudu vám to teď říkat. Vidíte, že to je takhle nakreslený. A pentagram sjednocení člověka se zemí. Tenhle modrý trojúhelník je slovanství. Tady je dole červený klín, to je germánství, a bílej je románství. Jsou to dvě civilizace, mezi který se vklínil. Víte, my Slovani máme jednu důležitou vlastnost. A to je mít všude nepořádek. V ničem nemáme dokonalej řád. Vždycky tam jde ještě přidat něco a tak. Ale máme v tom systém, to říkali staří latiníci, apchao. A jmenuje se to řád v chaosu. To je Slovan. Němec, já jako se svým jménem Adolf Inemann o tom něco vím, tak to je tato krevní linie, to je oko za oko, zub za zub. Všechno musí být potrestaný. Říkalo se za druhé světové války, že jestliže vám něco ukradli v armádě, v německé armádě, tak za to byl potrestaný ten, komu to ukradli. A víte proč? Měl si to líp uklidit. To je, a proto jsem našel definici fašismu. Víte, jak je definice fašismu? To je strašně jednoduchý. Moudrost bez lásky je tyranie. A to je to, co se teď sem žene, čipování lidí. Všichni musí být naočkovaný. Jinak nakazí ty ostatní, je to nezodpovědný se nenechat očkovat a tak dále. To prostě je určitý způsob vlastně nesvobody. Jo? A ta bílá barva je románská. A víte, co to znamená? Bílá barva je stvořena ze 7 odstínů duhy. Když chcete vyrobit bílou, musíte smíchat všechny barvy. A tam je jenom jediná věc. Milování. Italové jsou nejlepší milenci, ale ne manžele. Protože každý manžel má tolik milenek, kolik si umí žena jenom představit. Jestli jste viděli známý, neznámý film, asi nechodíte do kina, ale naše dcera tam hrála, Anička. A tak jsme za to byli podívat. A to je přesně italská komedie, dokonce to hraje nějaký Kalich divadlo tady v Praze, tak se běžte podívat. Pochopíte, že s tím nemáme jako kultura vůbec nic společného. Na druhou stranu prostě je jediná energie ve vesmíru, a to je láska. A to je ten střed, kde vzniká v 5. elementu, se objevuje Duch svatý. Duch svatý má tu vlastnost, že je všudy přítomný, vše oživující, vše odpouštějící, vše milující, vše znající, a přesto není nikde. Právě ty neuchopitelné věci jsou ty nevyslovitelné. Vlastně za celý večer jsem se nedokázal vyjádřit v souladu s Duchem svatým. A víte, jak by to bylo, kdyby to bylo v souladu? By jsme celý večer mlčeli, a vy jste přesně viděli obrazy, které ve mně žijou. A musím říct, že máme doma dcerku a ta mluví dvakrát rychleji než já. Takže já to nedokážu vnímat. Jo. Její, jak bych řekl, procesor má dvakrát vyšší frekvenci, než mám já. A říká, miláčku, můžeš mi to říct ještě jednou? Ne, už jsem ti to řekla. Pak rána s dveřma. A já jsem furt říkal, proč vlastně jako její té dceři nerozumíme. A ze zhora se ozval ten Duch svatý a říká, protože neumíte číst myšlenky. Kdybyste přestali být křečovitý ve sobě, tak byste tomu všemu rozuměli. A ona přišla proto, protože se přišla jako folklor naučit tu domorodou řeč tady na zemi. Když jsem ji nedávno vezl do školy, tak ona říkala, ty starší sourozenci, protože nejmladší, se 7 dětí je nejmladší. Jo. Se mi směl, že mě vozíš denně do školy. Říkám, no já tě musím vozit do školy, protože tady máme přechod v Jinonicích u nás, tam je neexistující radiála, radlická, rozumíte? A tam prostě byl přechod pro chodce, kde byly dva pruhy v jednom i v druhém směru
A to auto jedno zastavilo, pustilo toho 10letého chlapce a to druhý přidalo. A tak tam má do dneška ještě plyšovýho medvěda. A říkám, podívej na toho medvěda, proto tě vozím denně do školy, přestože vím, že nemůžeš jinudy jít prostě. A já chci, aby si se dožila dospělosti. A říkám, až ty budeš velká, tak budeš mít mobilní aplikaci a malý autíčko, takového smarta, maličkýho, pidi, který ti odveze to dítě bezpečně až ke škole a zase zpátky, nebo to je dron, já nevím, jak to bude vypadat za 20 let. A ona se tak na mě podívala a říká mi, tati, jestli myslíš, že budu do takové školy, do které chodím, dávat svoje děti, to se teda mýlíš. Já budu svoje dítě učit tak, že ho budu dávat do portálu a vrátí se mi už chytrý. Tak jsem pochopil, že moje fantazie a vize je velmi středověká. A že mám vedle sebe bohyni, která už ví, že tak primitivní výchovu, jako jsme zažili my a ona zažívá, už nikdy nechce podstoupit. Co myslíte, že teď dělá? Je to velmi jednoduchý. Chodí na 8leté gymnázium, takže to má zajištěný, že víte, jak se je taková hysterie s těmi středními školami. Ale protože zažila před 2 lety jakousi psychickou šikanu ve třídě, do které se v podstatě připletla, pak se zastala nějaký kamarádky a to už šlo pak jako dům z karet se zřítilo. Takže si tam s nikým pořádně nerozumí a mnoho let seděla sama, protože s nikdo nechtěl sedět. Jinak je přísná vegetariánka, nepije, nekouří a tak. Jo. To jako má ty takový normálně běžný duchovní záležitosti. A jinak my se snažíme děti vychovat tak, aby mohli do normální společnosti. Aspoň si to myslíme stále. No a... Takže nám oznámila, že teď bude dělat přijímačky na 4leté gymnázium, protože on tam tu chce odejít. A já nemám sílu jí říct, že to v jiné škole bude vypadat stejně, že to je jako kontrolní vzorek. My chemici odebíráme vzorek z velké štoudve, ale já věřím, že ta zkušenost, kterou získala v té předchozí škole, že jí bude cena na to, že už použije jiný strategie teď. A to je ta telepatie, přátelé. Tak, a teď mám pro vás dárek. My jsme totiž na vás domluveni, jestli bys to mohl rozdat. Já si jedno nechám v ruce, jo? Děkuji. Přátelé, tady vidíte, že zase ego moje. Mám tam dole e-mailovou adresu napsanou. Jestli vám nechodí ještě informace, tak abyste tomu věřili. Já víte, že každý rok vždycky říkám, pište mi, nečtu to. 1. leden všechno mažu. Tak ono se to od 1. ledna letošního roku změnilo, protože moje laskavá žena Maruška, matka 7 dětí, se rozhodla, že mu bude dělat asistentku, což je pro ní velmi těžký úkol. Takhle chaotickému člověku se snažit vytvořit systém. A takže tady dole máte adresu, která je mého jména, protože ono všechno chodilo v loni na její e-mail a řekla, že už to nepřežije. Jako jo. Takže můžete jí psát a vám budem posílat informace, ale to, co tady máte napsáno, přátelé, je úžasná věc. Já jsem přemýšlel, jakým způsobem, protože jsem byl před týdnem na přednášce pana Miroslava Bárty. Tady vzadu máte vlastně jeho 7 zákonů civilizace, takže ty si za domácí úkol přečtěte, ale až za domácí úkol, Vlastíku, já tě vidím. Jo? Tak, a tady nahoře máte systém vývoje věku ryb 2160 let páně. Analogie s lidským životem 84 let. Vidíte to, jo? A pak je tam napsáno čas velkého seřazení s jádrem galaxie 1980 až 2016. To vám ukazuju z toho důvodu, abyste věděli, jak to vzniklo. Tak teď vám to tak zkusím se to vysvětlit a pak už půjdeme domů, jo? Prosím vás, je to velmi jednoduchý. Jednou za 26 000 let nastane významný okamžik, kdy se do jedné přímky uspořádá Slunce, planeta Země a jádro galaxie. Jak jsem vám ukazoval tu hvězdnou mapu, tak je to zrovna, že nebeský rovník, pás Mléčné dráhy, zodiak, Slunce, Země jsou na jedné přímce. A to jádro galaxie je ve Štíru a Střelci a to je tam, kde koukáte v pravý poledne nebo přes den na Slunce v blízko Vánoc. Koukáte přímo do jádra galaxie. Jinak Egypťani uměli tyhle věci pozorovat i v pravý poledne viděla hvězdy. Víte, jak to bylo? Jak měli ten chrám,
byl přesně orientován severo-jižně a východně-západně a na východ-západ byla chodba. A na jižní stranu byla vnitřní svatyně, kde seděl ten velekněz. A pak bylo několik dveří, které se otevřely a malá štěrbina, kterou koukal na východní obzor. A protože chrám byl dlouhý 120 metrů, tak bylo zaručený, že modré světlo, které je rozptýlené, nepronikne dovnitř těmi průzory a vidí jenom přímý hvězdy. A oni vychází, normálně kolmo vychází všechny planety během dne v Egyptě. A oni jim neuhejbali, nám uhejbají, nám se posouvá mezi obratníkem Kozoroha a Raka, nám vlastně ty planety takhle cestují. Proto měsíc v zimě je vysoko a v létě nízko, všimli jste si. A slunce v obráceně. Ale v Egyptě to tak není. Tam to cestuje jenom v těch dveřích na jednu a na druhou stranu. Takže oni ty dveře uměli vysunout tak, aby si to zastínili a mohli pozorovat hvězdy v pravý poledne. A viděli kulminace, těles, sluneční soustavy, všechno. A teďkon si představte, že v jednu chvíli, jednou za 26 tisíc let nastane okamžik, kdy je to seřazený. Existuje apokalypsa svatého Jana. Já mám tady obrazovou Bibli sebou. A šelma v té apokalypse je puštěná vždycky z řetězu jednou za 666 let. A to budeme si povídat, prosím vás, myslím, že to je v dubnu. Někdy tady mám letáček, někdy máme program. Tady to... Ne, ještě ten pod tím je to... V dubnu s Gabriou Filipy tohle budu vysvětlovat 3. dubna, přátelé. Tajemství svatého grálu Ježíše Krista a Máří Magdaleny. 3. duben. Jinak předtím se uvidíme 6. března, majský kalendář a současnost. Jo? Takže to se těším na vás. A doufám, že teda po dnešní přednášce, většinou, když mám o posvátný geometrii a o Egyptu, tak už ty lidi nikdy nepřijdou. Já vás na kolenou prosím, bude to fakt zajímavý, přijďte příště a nebudou to čísla, jo? A doufám. A teďkon, ještě jednou to zopakuju, tady se podívejte na to. Tak, takže analogie s lidským životem. Tadyhle ten obrázek má tu výhodu, že jste tady byli posledně a dělali jsme dynamickou astrologii. Hledali jste si podle Jupitera a Saturna rakvičky a rakety. Kdo tady byl, ať se přihlásí? 3 lidi, no tak to jsem zrovna neuspěl. Takže se vám omlouvám, nicméně budeme to znova opakovat v dalším semestru. Jo? Tak. A teď si představte, tam je takovej plán, že vy, když se narodíte, tak vlastně jste na vrcholu své životní energie, to je tady nahoře. Potom, tady máte 3 roky, když je tam ta prostřední čára, to máte 3 roky, a 6 let máte, když jdete do školy a to je krize první životní. To jste zažili s aktovčičkou a šli jste. Jo? Potom v 9 letech je zase vrchol energie, váš životní cyklus. To už umíte číst, psát a počítat a nechápete, proč musíte chodit do té školy dál. A jste mazáci už, jo? Pak tady dole, jak mám prst, to je ten další minimum, je 18 let vašeho života. Jo, tam taky dole máte tu časovou osu, 18 let. A to je, prosím vás, to dostanete, ne občanku, tu dostanete v 15, tu dostanete tady... při svým pohlavním dospívání. Dokonce jsem slyšel, že prý už teď omilostnili, že děvčata od 13 let už můžou mít muže podle našich zákonů. Jo, a to není trestný, jo. Dobře. V 18 se stáváme teda plnoletými, ne dospělými, ne plnoletými. A v 21, to je tadyhle ten začátek, na té vodorovné ose, podívejte tady, to je 21 let, tak tam jsme dospělí. A tam začne největší a nejdelší životní maximum a to je období, kdy chodíme do práce a jsme nezávislí na rodičích a můžeme jim konečně říct, co si o nich celý život myslíme. Jo? Ono, oni nám to někdy děti říkají i dřív. A pak až do 37 let vrcholí tohle maximum a to je, že máme sami děti většinou. Dneska víte, kolik je průměrný věk rodičky v Motole? 37 let. Tady jsem vždycky říkal, že tady plodíme děti, to už není pravda. Tady teprve začínáme a pak je to ta krizová oblast. A ve 42 letech jsme tady dole v minimu a to je krize středního věku. A tenhle graf je přesně osově souměrný. 42 plus 42 je 84 let. To jsme brali posledně minulou hodinu, co jste tu všichni nebyli. Jo?
Tak, a pouze se omlouvá jedna nepřítomnost. Říkalo se to tak na škole vždycky, že jo? Tak. Takže od 42 přibližně do 50 let, do 48 přibližně 50, procházíme krizí středního věku. Jinak tohle to vzniklo tak, že se zkombinovaly oběžné doby všech planet a sečetlo se to. To tady chybí ten graf, protože já jsem ho posledně rozdával, jsem myslel, že to všichni máte. Možná to tady mám, ale myslím si, že ne. Tak. No a od 50 do těch přibližně 63 let se chytne druhá míza, přátelé. Většinou pánové si najdou mladší manželky, manželky si najdou mladé milence a jedou druhý kolo. Jo? No a v tuhle dobu máme nejstabilnější zaměstnání v životě. Už nás všichni znají, že jsme šéfové, všechno umíme. No a pak přijde to rozkmitání ke konci úplně stejně jako na začátku. To znamená, že v 65 jsme úplně dole. Krize. Už nás nikdo nepotřebuje. Jsme jako ten jakéž, kůl v plotě. Rozumíte, jo? Ale pak jedeme do lázní a je z nás lázeňský švihák. Jo, a najednou ožijeme, no a pak se stane, že si tam zlomíme nohu, dostaneme zápal plic a jsme mezi 73 a 4 lety. Pak ale nás zázračně vyléčí endoprotézou na obou stranách a jedeme opět do lázní. Jo? No a takhle to pokračuje až do 84 let. Všechno, co je nad 84, je třešnička na dortu, je to bonus, přátelé. Tak. A teď si představte, že tenhle ten graf jsem zjistil, že funguje i s českýma dějinama. Když si vezmeme narození Krista v roce 0 a až rok, a teď jsem si myslel 2160, jako je ten věk ryb, není to tak, přátelé. 84 je analogický s rokem, kdy došlo vlastně ke konci zákrytu slunce s jádrem galaxie, a to je rok 2016. Teď vám řeknu proč. 2016, pamatujete si, někdo z vás byl na přednášce Emila Páleše? Kdo byl na přednášce Emila Páleše, ať zvedne ruku? Nikdo. Ruda Vondřich akorát a Mirek tady byl a já. Byli jsme tu tři. Prosím vás, to je významný statistik, který přišel na to, že se opakují dějiny s periodou 504 let. To jsem před 30 lety tvrdil tady v té galerii poprvé, když jsem tam měl veřejnou přednášku. A za celý život jsem to nemusel změnit. To je dobrý, když víte, že jste na něco přišli, jste byli mladí a pořád to funguje. A představte si, že když vynásobíte 504 krát 4, tak vám vyjde rok 2016. A teď pozor, teď vám řeknu úžasný trik. Číslo 666 šelmy. První, když byla puštěna šelma ze řetězu, tak se objevilo nějaké náboženství, které se jmenuje mohamedánství. 6. století po Kristu. Vždycky, když něco usne na vavřínek, tak se objeví protiváha. Pak, když vezmete dalších 666 let, to víte, co způsobilo náboženství? No, že už člověk a Bůh nebyli kamarádi. Jediný, kdo vám mohl říct, jak to je správně, byl kněz. A to je jedno, jestli mohamedánský nebo katolický. Výsledek byl inkviziční. Nebyl dovolen vlastní názor. A pak dalších 666 let je rok 1332. Jestli pak víte, kdy se narodil Karel IV. 1316. Je to tam na tom papírku pak napsaný, co vám dávám. To je totiž na domácí studium. Jo? A 1333 vím přesně, co se stalo. Karel IV. Napsal své paměti a v nich je napsáno, že přijel do Prahy. Kolik mu asi tak mohlo být let, když se narodil 1316, jo? Já myslím 17, ne? Nebo kolik. Ani 18 mu nebylo. A tehdy přijel do Prahy se svojí manželkou, která se jmenovala Blanka z Valoé. Přivez si sebou celý Francimor, čili manželku. Ten Francimor za ním dorazil dodatečně. A když se chtěl ubytovat na svém dědičném hradě pražském, tak Pražským hradem prolítávaly vrány, nebyly tam okna. No a tak se ubytoval na Staroměstském náměstí a pak opravil hrad, to bylo první, co udělal. A to bylo přesně podruhý, co byla puštěna šelma ze řetězu, nebo spíš byla dokončena její zkáza.
A to bylo, že člověk přestal věřit sám v sebe. Středověk byl tak těžký, že duše člověka přestala existovat. A proto vymyslel Descartes tuto větu v roce 1618. Pochybuji, tudíž myslím, myslím, tudíž jsem. Druhou preambuli latinsky umím, pak to se zachovala ve všech naukách a izmech. A to je cogito ergo sum. Ale tu první latinsky umím, pak nevím, jak byla. Takže duše člověka přestala existovat. To znamená, že člověk už nevěřil, že má v sobě božskou jiskru, protože duše se jmenuje v sanskrtu átma. Átma je tma, rozumíme, co je, ne? A je zápor. Netma je světlo. Ztratili jsme světlo vlastní osobnosti a začali jsme věřit rozumu. Protože to je mozek v hlavě a tam myslím. No a pak moudrost bez lásky je tyranie, to už jenom důsledek. No a teď si představte, že další 666 let končí rokem 1998. A tehdy jsme popřeli i vlastní lidské tělo. Dneska už si můžete nakoupit jakýkoliv náhradní díly, včetně srdce jde vyměnit. Můžete mít kardiostimulátor, můžete mít i umělé srdce na baterky. A to nemluvím o všech ostatních orgánech na těle. Všechno jde vyměnit. Dokonce jdou vyměňovat i pohlavní orgány mezi dvěma lidma. Věřím tomu, že za chvilku budeme mít i chiméry, že i hlavu zvířete budeme umět namontovat našim poslancům, aby jsme hned věděli. Volte voli, volte krávy, je nevolte klerikály. Rozumíte? První republika. Takže já myslím, že dosáhneme konečného řešení. Takže roku 1998 skončilo působení šelmy. Proto už nebude třetí světová válka. Tak jak tady stojím, vám to říkám z duchovního principu. A jestli hledáte, proč v roce 22 vypukla válka na Ukrajině, tak je to rezonance. 108 let. To si budeme povídat u majského kalendáře. Teďko ne, už bychom předbíhali, vidím, už usínáte. Takže chci vám říct, představte si, že v roce 1998 ten, kdo psal Janovo evangelium a apokalypsu svatého Jana, tam uved datumy. A to znamená, že šelma neboli ďábel přestal působit. Já jsem dokonce měl sen, že byl zapečetěn, jak to bylo podle té legendy. Takže já si myslím, že ty tykadla na nějaký channeling, nebo jak se to dneska jmenuje, to spojení s tím kosmem, že to už funguje. Už najednou máme zase spojení s duchem. Máme spojení s duší. Máme spojení s tělem. To je úžasný. Už jsme se vrátili zpátky. Už víme, kde je domov můj. Tady. Tady je můj domov. Nikde jinde to není. A říkal to mystik český, že není trvalého štěstí v žádném z předmětů světa. Je v nás. Tam je domov náš. A teď si představte, že vlastně od roku 1980, protože slunce se pohybuje po ekliptice v platonském pohybu, za 72 let o jeden stupeň se pohne ekliptika. A slunce má půl stupně, to znamená za 36 let. A mezi rokem 1980 až rok 2016 byl přechod slunce přes jádro galaxie. To znamená zatmění mysli a zrození nového ducha lidstva celého. A to je rok 2016. A já jsem vlastně o řadě věcech nesměl přednášet, protože z druhé strany mi řekli, dokud ten proces neproběhne, tak se o tom nesmí mluvit. A to je galaktická mise. To znamená, že naše děti a vnoučata jsou už mimozemšťani. To už nejsou to jako my. Oni mají úplně jinou podstatu. Budou dávat děti studovat do portálu na jiné planety. No. A proč to vidíte jako rodiče problém? Kurňa. Prostě to tak chtějí a oni jenom počkají, až my umřem a nebudem tomu bránit. Takže já se na to těším. Takže tady vidíte rok 2016. Přechod do další dimenze. Tady je znovu zrození. A teď tady vidíte všechny ty časové údaje a sedí to úplně krásně. A když si k tomu budete číst k těm jednotlivým letopočtům, který jsem vám napsal i do tabulky, ty orientační středy, a tady máte přesně ty okamžiky, kdy to začne, jak to bude a kdy to je. A hlavně to bylo už, celý to bylo, už to máme za sebou. Celý ten věk ryb, utrpení, věznění, nemocí už skončil. Už je jenom na nás, jestli budeme pokračovat ve starým scénáři.
A nebo jestli řekneme, a já už to tak nechci. Já už si nebudu sám lhát, že to, co si lžu, je pravda. Protože Hus přece řekl takovou jednoduchou věc. Poznej pravdu, žij pravdu, mluv pravdu a zemři pro pravdu. To jsou čtyři artikuly pražský, jednoduše řečeno. A představte si, že na nich je postavena Ústava Spojených států. Oni to zjistili. A řekli nám, my čekáme, co z těch Čech se stane, kde vytryskne ten pramen poznání. Takže přátelé, já vám něco řeknu. Já jsem nikdy nenapsal žádnou knihu. A víte proč? No, protože klub Sisyfovců nemá šanci mi ocenit. Protože většina mých přátel mají buď jeden nebo dva balvany. Já ještě furt nic. Dokonce i ten Páleš už má balvan. Anička Strudecká má balvan, jo, rozumíte. Dokonce dva. Jo, další, kdo má dva balvany v Čechách, se jmenuje... já si vzpomenu. Když nemožné se stane, napsal knížku Stanislav Grof. To je ten člověk, co vymyslel holotropní dýchání. A používá LSD, jako kdykoliv kamkoliv přijde, tak aby se spojil s předky, tak si dá jednu šňupičku trošku. Já to nepoužívám, protože já jsem furt v tranzu, přátelé. Já to nepotřebuji. Takže vám chci říct, že vlastně tady to je pro vás dárek. To jsem vytvořil vlastně dneska celý odpoledne. Jsem to v Excelu napsal ty datumy, vzal jsem lepidlo, nůžky, přišla dcerka a řekla, tati, můžeš mi říct zase, co předvádíš tady? Říkám, no, lepím. Nic jiného neumím. Nůžky, papír, xerox. To jsou mý základní pomocníci. Proč mi to nedal? Já bych ti to normálně oskenovala a vsadila bych ti to tam krásně, aby to bylo v lince. Říkám, příště už to nestíhám. Jo, oni děti umějí dobře radit a když pak přijdete za nima, tak najednou se zjistí, že tamhle jim nejde jeden program, tam jim nejde něco zapnout a tak. Takže já bych poprosil, teď by tam už měl být, vidíte, Otec nebeský, jak radostně jde po té zemi, protože už nastalo psychospirituální krize, to je terminus technicus Stanislav Grofa, už skončilo, protože jsme prošli vlastně, jmenuje se to duchovní transformací. Psychospirituální krizi jsme prošli, tak další. Tak, tohle vám nebudu vykládat příště, další, to taky, jo, to je ten, taky už nic, jdeme dál, ještě zpátky, prosím tě, tam musíme dojít ke Kristu až nakonec. Už to, všechno tohle vám neřeknu, jste zlobili, tak. Přátelé, chci vám říct, že vlastně posledním obrázkem končíme, protože to je turínské plátno. Objevením fotografie v polovině vlastně 19. století byla výstava turínského plátna a ten dotyčný člověk ho šel vyfotit poprvé do novin. A když ho vyfotil, tak na něj koukl tenhle Kristus. Přesně tak, jak tam je. Není to počítačově doupravený. Prostě na tom turínském plátně je negativ. Jak vznikl, nevíme. Je to stará textilie, která vznikla, je to vlastně vlněná nějaká látka. A uvnitř těch vláken je změna jenom barvy, nic jiného. A takhle je turínský plátno udělaný. Dvakrát, kdy bylo uložený a vždycky ten kostel vyhořel. A turínský plátno nikdy neschořelo, má jenom pohořely nějaký okraje. A mám asi čtyři knihy, které se různí v tom, jestli turínské plátno je pravé nebo nepravé. Mně je to úplně jedno, jestli je pravý nebo nepravý, ale důležitý je, že zaznamenává okamžik před 2000 lety. A tehdy se děly zázraky. A víte proč? Tehdy před přibližně těmi 2000 lety na Zemi byly pouze necelá 1 miliarda lidí. Dneska je nás 8 miliard. Tam tehdy bylo něco kolem 200 milionů lidí, se říká. Když jsem si vynesl exponenciála, se to jmenuje, vlastně nárůst populace, tak každých 20 let se lidstvo zdvojnásobí. Mezi rokem 80 až 2016, to jsme byli tenkrát, vlastně to už je dneska 40 let od té doby přibližně, tak nebyly 4 miliardy lidí na Zemi. Ale musím vám říct, že se mi podařilo v roce 1998 být na zasedání galaktické mise. A tehdy bylo řečeno, že na Zemi se narodí nejlepší bytosti z celé galaxie, aby nám přišli pomoct duchovní transformaci. A to jsou všechno ty naše děti. Takže teď se už nemusíte bát, že druhý příchod
Přijde teprve. Křesťani furt věří, že bude druhý příchod. On už byl. My to nestihli. A to je tak daný, že vlastně ty bytosti, co přišly k nám, tak mají řadu psychických, mají řadu fyzických, i duševních problémů. Protože se nedokážou nasáčkovat to jejich vědomí do takhle primitivního softwaru nebo hardwaru. Buďte na ně hodný, oni za to nemůžou. Já mám doma vlastně docela hodně dětí, máme už celkem od té mojí manželky 7, z toho 2 jsou moje, že jo. A dokonce, když jsme, teď jsem byl se 3. ledna, narodilo 9. vnouče, tak jsem se byl včera na něj podívat, celou rodinou jsme přepadli Adelu, až má 5. narozeniny, února. A musím říct, že Adela odrodila toho 3. ledna na zadním sedadle svého nového auta, protože oddalovala jízdu do porodnice, protože sama zdravotní sestra a byla několikrát u porodu. Takže než její manžel stihl dojít pro vozejček a přijet k tomu autu a vozejček nenašel stejně, tak pak už ho vítala s dítětem v náručí. Odrodila se sama, udělala si všechno, si zjistila co jak. Prostě je to statečná holka. A musím říct, že jako mám velkou radost, že ty mimozemšťani, co soudou za náma, jsou úžasný, protože už se rodí rovnou vegetariáni. Máme doma pediatričku Alžbětu, která samozřejmě vystudovala nejprve na gymnáziu, jsem ji poslal na ajurvédskou univerzitu, takže zná celou ajurvédu tam a zpátky. A všechny letáčky, co rozdávám s těma bylinkama vám vždycky tady, tak to napsala Alžběta, protože já nejsem systematik, já mám ve všem abchao, rozumíte, řád v chaosu. A vlastně čas od času se stane, že prostě jako ty holčičky vždycky říkají, a to není ze zvířátka, říkáme, ne, to není, to můžeš bezpečně tady u nás jít, naštěstí jsme vegetariáni, ale dáváme je doma do školek a tak. Je to trochu náročný, ale prostě zvládáme to, protože jako musíme být na ně hodný, protože oni si nic jiného nezaslouží. Takže přátelé, jak říkal Albert Einstein, skončíme jeho větou, jo? A to je, že inteligentní lidé problémy řeší. Géniové je nevytváří. Prosím vás, zkuste škrtnout krizi z celé společnosti a chaos a věřte tomu, že bude teď nahrazen kosmickým řádem. A ty děti, co jdou po nás, už nebudou ochotni ani si nechat dát povolávací rozkaz do jakékoliv války. A úplně změní se celý svět. Ten pan, který se jmenuje Miroslav Bárta, tvrdí, že změna společnosti nastává skokem. Protože se předtím ta společnost celá zřítí. To, na čem je ta společnost postavená, je na době povodňové. Po povodni. A tehdy se celá země ochladila na minus nějakých 50 stupňů a tady, kde my bydlíme, tady byly ledovce, přátelé. A proto nakonec všichni jedli maso, protože museli. Nic jiného nezbylo, rostliny zanikly. To znamená, že prostě jako to byly takové konzervy. A vlastně ti, co nejedli maso, tak vymřeli. A teď se sem rodí další, který to mění, protože jejich podstata je nenásilí. A my jsme národem, který se nikdy nebránil, nikdy se bránit nebudeme. A raději odejdeme, než bychom se bránili. Takže přátelé, musíte domů, to byla taková výzva. A ještě jednu věc od Alberta Einsteina, poslední a konečná. Jsou to dopisy mé dceři. Byly uveřejněny 50 let po jeho smrti. A ten jeden dopis obsahuje přibližně toto znění. Má lásko, musím ti říct, že seš to nejcennější na světě, co mám. Ve vesmíru je mnoho sil, ale jedna síla je větší než všechny ostatní, a to je láska. Když se na tuto energii naladíš, všechno v životě zvládneš a nebude ti nic scházet. Měj se moc dobře. Takže přátelé, toto je poselství od Alberta Einsteina pro vás. Buďte géniové a mějte se rádi. A dobrou noc přeju.